Zdravím vás, vážení diváci. Vítejte ve studiu Svobodného přístavu. Mým dnešním hostem je Honza Skalický, je to můj kamarád, je to libertarián, anarchokapitalista a autor knih Bitcoin a jiné kryptopeníze budoucnosti 1, 2 i 3. A spoluautor. Ano, spoluautor. A chtěl by si o sobě něco říct divákům? Tak vystudováním a povoláním jsem technolog, respektive výpočetní technik, politicko-ekonomicky příznivce rakouské ekonomické školy a klasický liberální filozofie. A dneska si tady budeme povídat o, řekněme, vztahu technologií a svobody, což jsou vlastně dvě témata, které mě tak nějak zajímají přirozeně. Přesně tak, to byl důvod, proč jsem sem Honzu pozval, protože se s ním hrozně dobře povídá na tohleto téma a měli jsme spoustu rozhovorů mimo kameru. A já jsem ho po čase ukecal, že by to mohlo být i zajímavý na kameru. A bylo to těžký, protože Honza je zvyklý za sebou nechávat jen minimální digitální stopu. A to je jedno trvalou stopu. Ano, přesně tak. Vlastně jste ho tady mohli už vidět z toho, když jsme dělali předvolební kampaň a já jsem byl v nemocnici, tak mě zaskočil. A to bylo taky hodně přemlouvání. Každopádně, z jakého důvodu ses rozhodl, že necháváš po sobě výrazně třeba menší digitální stopu než já? No, to je zajímavá otázka. Je otázka, jestli jsem se k tomu jakoby rozhodl, jestli to spíš není nějaká moje přirozenost. Já nejsem si vědom toho, že by to bylo produktem nějakého vědomého procesu rozhodování, že bych jako si sednul a přemýšlel teďko, jak velkou stopu po sobě chci nechávat, a produktem toho přemýšlení bylo, že je mi přirozenější nechávat spíš menší. Spíš je to otázkou jako přirozenosti mojí povahy nezapisovat do systému nebo nevnášet do nich nějaký změny, pokud to není nezbytně nutné, nebo pokud to sám člověk chce. Spíš je to taková ta otázka toho, kde vlastně je ta neutrální poloha. Jestli když jako proto nemáš důvod, tak jestli spíš necháváš stopu, nebo naopak. Jasně. A když proto ten důvod máš, tak potom je to jasný, ale když ho nemáš, tak to je nějaká neutrální poloha, která u mě je spíš inklinuje k tomu nenechávat třeba po sobě stopu, když to není nutný. Vlastně necháváš výrazně méně stop než drtivá většina lidí v současnosti. A jaký k tomu jsou tvoje důvody? Protože ty mi přijdou docela zajímavý. Mě sice nepřesvědčujou, pro mě větší benefit z toho tvořit, takže tím pádem nechávám digitální stopy šíleně moc, ale ty důvody, o kterých mluvíš, když se spolu o tom bavíme, tak jsou hodně zajímavý. Tak já teď nevím, jestli myslíš přesně ty, který budu prezentovat, nebo to ty nevadí, první, který mě napadají. Třeba bude něco novýho. Myslím si, že lidi s přesvědčením nebo lidi lnoucí k nějaký přirozený svobodě a přirozenému právu, negativně definovanému, mají intuitivní strach nebo obavu z toho, že by tu jejich svobodu mohli omezovat nebo eliminovat nějaký centrální autority, respektive autority, které staví na tom, že se vnutí ostatním pomocí nějaký centralizovaný moci nebo síly. A tyhle jevy nahrávají nebo posilujou ten jejich možný vliv jevy, kdy člověk po sobě nechává nějaké informace, protože ty autority můžou tyhle informace použít vždycky jenom proti jedinci a nikdy ne v jeho prospěch. Na to by spousta lidí řekla, že je používají i v jeho prospěch vlastně. Že jako my anarchokapitalisti si řekneme, že proti, ale spousta lidí řekne, že vlastně ta centrální vláda může s těma informacemi dělat i něco dobrýho. A já bych jim v tomhle to možná jako neoponoval, že něco dobrýho se s těma informacemi dá taky udělat. Dobře, tak já to ještě trochu přeformuluju. Není vlastně, já to přeformuluju do trochu méně striktního vyjádření. Ty vlastně nad těma informacemi, které vygeneruješ, ztrácíš jakoukoliv kontrolu obecně. To je pravda. To si myslím, že je asi přesnější vyjádření toho, co jsem chtěl sdělit. Ztrácíš nad tím jakoukoliv kontrolu, protože potom už záleží na vůli někoho obecně jiného, jak se s nima naloží. A u těch informací to není jednorázová věc. Ty jednou vzniknou a od té doby jsou nebo můžou existovat, což v dnešní době obrovského technologického rozvoje nebo technologických možností je vlastně daleko silnější jev než třeba v minulosti před 50-100 lety,
protože dneska de facto každá informace, která je něčím potenciálně pro někoho zajímavá, tak jsou, nebo to vyžaduje minimální náklady na to jí uložit, archivovat a de facto do skonání lidské civilizace někde mít. To je pravda. A je fakt, že v dnešní době už se docela... Už se docela mezi lidi rozšířilo takový to, že když dáš něco na internet, tak to tam prostě už je a někdo to má a ty ani nevíš kdo. A i když se to potom smaže z toho místa, kde to bylo, tak to dál někde bude. Což je znalost, která se vlastně, a je to pro mě milý, že třeba tuhle tu znalost si pamatuju, že ještě před 10-15 lety jsem to lidem musel vysvětlovat, jako třeba svým kamarádům a podobně jako známým, jako jaký to má potom následky. A byli z toho překvapený, dneska už toho podle mě nikdo překvapený moc není, že lidi vlastně jako tenhle princip už chápou. Na druhou stranu, co si myslím, že a hodně řeší vlastně otázky svých soukromých dat, které poskytují různým společnostem, sociálním sítím, Google a tak dále. Ale obávám se, že to, co se pořád ještě neřeší a kam jsme se pořád ještě nedostali, že stát z tohohle toho má vlastně výjimku. Že i když se celkově ochrana informací v posledních, řekněme, malých desítkách nebo deseti letech řeší poměrně hodně a lidi už jsou opatrní a nemají na sebe na internetu už tolik, co měli dřív, tak mi přijde, že to, že ty informace má stát, se pořád bere jako vlastně neutrálně. Ano. Já ještě k tomu dodám, že ten můj přirozený vztah k dávání nebo exponování nějakých informací, ten je vlastně, to je zajímavý na úvod toho, co jsi říkal, nebo v tom předchozím odstavci. Na mě to takhle působilo už od samého začátku. Už od samého začátku, kdy jsme začali o sobě sdělovat něco na internetu, například, a nejenom tam, tak už jsem cítil jakoby se stejnou intenzitou ten potenciální problém, nebo to potenciální téma, že prostě jak to někam dáš, tu informaci, tak i když to předtím nebylo třeba tak dobře vidět, protože ta informace a její použití mělo v době před 15 nebo 20 lety, možná už dneska i daleko menší dosah použití, scénáře použití bylo daleko míň, tak už tenkrát to na mě působilo tímhle způsobem a ten pocit z toho se vlastně vůbec nezměnil za tu dobu. Co se mění, jenom to, co se mění, je jenom ta intenzita nebo to množství těch scénářů použití těch informací a to, jak je to dobře vidět jakoby pro vnějšího pozorovatele, ale ten pocit z toho, nebo ta intuitivní obava, nebo spíš jakoby nechuť, nebo spíš ještě přesnějc nutnost jakoby se zamyslet nad tím, co se bude s těma datama, nebo co se s nima může potenciálně dít, tak to v mém případě tam bylo vždycky. To se jako nezvětšilo nebo neposílilo tím, že začaly existovat různý Facebooky a z Google se stal něco jako úplně jiného, než byl původní ten, že jo, vyhledávač, fulltextový vyhledávač, dobrý fulltextový vyhledávač webových stránek. Dneska je to reklamní platforma. Tak už tenkrát jsem z toho ty pocity měl jako úplně stejný a ten postupem času se vlastně vůbec nemění. A teď navážu ještě na to, co jsi teda říkal v druhé části toho povídání předchozího. Já bych tomu jenom krátký doplnění. Myslím si, že to je tím, že oba dva jsme nějakým způsobem technici, programátoři, matfizák a čvuťák a v podstatě tohle to nám bylo jasný, když jsme začali s internetem zacházet oběma, ale přijde mi, že právě pro většinu populaci to začíná být jasný až v momentě, kdy se ty věci začnou doopravdy dít. Já si třeba pamatuju, když jsem to dřív říkal lidem, že by se to mohlo stát, tak když mi prostě před 20 lety, když jsem tohle to řekl, tak to bylo ale prosím tě to. A dneska, když kdo by z toho, co měl, jo, přesně tak. Kdo by tím, co sledoval, no. Ale to jsou právě ty nejhorší možný jako otázky, že jo, protože v tomhle ohledu čas hraje jakoby proti této argumentaci, ano. Protože dřív nebo později se pravděpodobně objeví nějaký způsob nebo možnost použití těch či o něch dat. A já neříkám, že to musí být nějaký zlej způsob, ale může. Nikdo nám nezaručí, že nebude a my musíme mít tu situaci, nebo asi většina z nás, kdyby tohle věděla nebo si uvědomila, tak by chtěla tu situaci mít pod kontrolou ještě předtím, než tohle pozorování nebo konstatování učinila. Ano. Což právě ty lidi neudělali. A oni totiž lidi strašně často jedou na takových těch, dej mi příklad, nebo prostě já teď nevidím jako žádný příklad, tak vlastně nevidím to v ohrožení, jo. Nebo v ohrožení jakoby až moc silný slovo v tomhle, prostě ten potenciál použití ty informace způsobem, který by se mi mohl třeba nelíbit v budoucnu, ale oni, jak nevidí ten příklad, tak vlastně to pro ně neexistuje, ten problém. Můj způsob uvažování je v tomhle trochu jakoby excentrický, nebo ne tak typický, pracuji jako softwarový architekt a tam musí člověk umět odhadovat věci dopředu, nebo
umět posuzovat vlastnosti toho systému ne na základě toho, jak se chová na příkladech, ale na základě toho, jak je zkonstruovaný, anebo naopak. Jak se může chovat, jaký jsou vůbec potenciální přesně, možnosti. Jaký jsou potenciální možnosti, jo? Co ten systém může jako v principu dělat a co naopak nemůže nikdy dělat, protože třeba, já nevím, nemá takovou paměť, aby věděl, co se dělo včera a na základě toho svoje chování změnil, tak s tímhletím jakoby skillsetem nebo s tímhletím s tendencí uvažovat tímhle způsobem pro mě není problém vidět ty potenciální scénáře dopředu ještě dávno předtím, než vzniknou ty příklady, které slouží k tomu, aby o té problematice uvažovat i normální nebo obyčejný prostě běžní uživatelé internetu. Jasně. A to druhá část? A ta druhá část, ta se týkala toho tvýho, tý tvojí poznámky o tom, že pro stát to neplatí. No jako z hlediska těch lidí, že to tak nevnímají, že vnímají vlastně neutrální, jestli tu informaci mají jenom oni, nebo oni a stát jim přijde stejný, pokud to není zrovna teď nelegální. Což je skoro to úplně nejhorší možný, podle ano, mě. Ano, taky přijde. Protože ten stát je navíc ještě jako nemá žádný motivace s tím, a už vůbec ne dlouhodobý, nakládat tu informací nějak citlivě, nebo nějak v souladu s tím, na čem se s těma lidma dohod, nebo jakkoliv podobně, protože stát si mění svoje pravidla tak, jak jemu se líbí. A pokud my s tím nesouhlasíme, tak máme v drtivé většině případů smůlu, pokud někdo nebude chtít udělat revoluci. Takže tam si myslím, že ta kontrola je jako ještě menší a teď to vidíme na všech různých takových těch zákonech a pravidlech typu GDPR, což je něco, co jako jak jednou řekl jistý politik, nikdo nikdy nepotřeboval a nechtěl, ale miliarda lidí kvůli tomu musela změnit svůj de facto každodenní život. A pro stát ty pravidla vlastně, pro ten samotný stát vlastně ty pravidla neplatí, nebo pro něj platí jako úplně jiný, nebo v omezený míře, nebo prostě ono neplatí. Ono i z toho GDPR jsou vyjmutý. No právě, to je to, o čem se, ano, to je to, o čem mluvím, že jo, a to je vlastně jako úplně absurdní, protože tam by to mělo platit, respektive, když uvážím motivace toho člověka, co, nebo té skupiny lidí, co tohle vymýšlí, tak naopak by podle mě, pokud by ty motivace byly správně opravdivý, nebo upřímný, nebo jak to říct, tak by tím spíš měli ty pravidla platit, zejména potom pro tak těžko kontrolovatelný subjekty, jako je stát. Já si myslím, že z jejich pohledu to je upřímný, ale myslím si, že mají ten stejný mindset, jakože lidi si pocitově myslí, že takový to stát jsme my, takže ten člověk má často ten, kdo to tvoří a stát jsme my bude daleko spíš názor toho úředníka, který vymýšlí ten zákon, než náš. A on si vlastně teda řekne, že musí ty data chránit proti těm zlým korporacím, ale ten stát je vlastně ten hodnej a ten ty data mít může. A přijde mi, že z tohoto důvodu tam šla ta výjimka. Že vlastně ta směrnice ji nějak implementovala Evropská unie, oni rozhodovala a řekl bych, že tyhle ty jako euroúředníci přesně budou uvažovat jako kdo bude chtít škodit svým občanům, kdo bude chtít škodit těm lidem. No samozřejmě to budou ty hrozný korporace, ale nebude to stát, protože ten je před nima chrání. Bych řekl, že to je jako ta upřímná snaha zatím, bych skoro to tak viděl. To máš asi pravdu. Já nepochybuju o tom, že to jako spousta věcí bylo motivováno dobrými úmysly. Ovšem jako spousta těchto věcí to jako nedopadá ve výsledku tak, jak ta motivace ukazovala původně. Hele, a to mi pověz, proč vlastně ty, které, mě třeba překvapilo u GDPR, že i někteří libertariáni, kteří ale mají podobný přístup k datům jako ty, což znamená, že se snaží nezanechávat moc velkou digitální stopu, tak mě hodně překvapilo, že někteří z nich to dokonce jako říkali, že to je dobře, že GDPR, což mě fakt překvapilo, protože mně to přijde jako jednoznačně hrozný. Ale vlastně by se mohlo třeba někomu z diváků zdát, jak to, že ty, který si snažíš chránit svoje soukromí, nejsi rád za to, že tady máš ještě GDPR. No, to je velmi jednoduchý, protože všechny tyhle ty snahy jsou zase jenom postavený na povinnostech někoho, který jsou vynucovaný násilím. A místo toho, aby lidi dostali tu možnost, kterou teď dostali mnozí z nich jakoby šokem, jakým způsobem se s jejíma informacema nakládá, aby dostali tu možnost buď přehodnotit nebo zaujmout nějakou pozici nebo stanovisko k tomu, jakým způsobem teda budu nakládat se svýma datama, tak vlastně ten stát jim dává signál, že vy to nemusíte řešit, on to za vás někdo udělá, třeba ten stát, protože sekne přes prsty někoho, který se bude chovat jinak, než jak my jsme teďko stanovili. Čili je to jenom, povede to zase jenom k menší odpovědnosti nebo zodpovědnosti lidí při nakládání se svýma datama, protože oni si řeknou,
No teď máme přece to GDPR a on to za nás někdo vyřeší. A to jsou tam absurdní situace typu takový to právo být zapomenut. To je prostě jako oxymoron, že jo? Jako nikdo nemůže právo být zapomenut. Co to znamená? Jako já jsem třeba viděl, jak na ulici má někdo červený svetr a teď on bude mít právo na to, abych já zapomenul tuhle informaci. To je prostě neimplementovatelná věc, že jo? Do praxe se to uvede tím způsobem, že budou chodit kontroly a armáda úředníků bude muset být založená na to, aby chodila do firem. Bude se těm firmám koukat přes rameno do jejich systémů, to znamená, bude muset vzniknout interface na to, aby vůbec oni měli kam se koukat. Já pracuji ve Fortuně a tam už se de facto takovýhle věci dějou. Pak je ještě vtipný to, když ten uživatel chce právo mít zapomenout, tak ty musíš mít někdy databázi toho, koho si měl zapomenout. Což znamená, že on si stejně nemůže nikdy přát, aby byl úplně zapomenut. No, protože to ani nejde dokázat, že jo. Nejde, takže ty se maximálně, kdyby si to smazal, tak nevíš, že on si přál být zapomenut. Takže tam minimálně potřebuješ aspoň někde evidovat nějakou jeho e-mailovou adresu, aby si věděl, ke který e-mailové adrese máš zapomenout. No jistě. Takže třeba tohle to je jako je příklad absurdity, právo být zapomenut nelze nikdy uvést do praxe, natož potom vynucovat. Protože za prvé, konkrétní technologie, která ty data ukládá, by měla být vždycky podružná k těm principům, který má někdo tendenci stanovovat. To, že to je pomocí informační technologií a počítačů, který mají obrovský harddisky a paměti, kam se vejde prostě daleko, daleko víc dat, než tady do knihovny třeba, nebo si můžu napsat do poznámkového bloku, je jenom náhoda. To by nemělo být nikdy postavený na tom, že to je nějaká konkrétní technologie. No a když to nebude postavený na tom, že to je konkrétní technologie, tak právo zapomenout by se potom mělo vztahovat nebo muselo vztahovat na to, co jsem si napsal do notýsku, na to, co jsem si napsal holící pěnou do zrcadla, nebo co jsem si uložil do hlavy. Tohle je přesně, jako tady mi hodně mluvíš duše a je to princip, který se mnou velice rezonuje, ale zjistil jsem v diskuzích a debatách, že se hodně špatně předává lidem, který třeba nejsou s technologiema tak familiární, protože mě třeba přesně přijde jako, že když já mám právo něco vidět a mám právo to, co jsem viděl, nějakým způsobem použít, držet a znát, tak potom mám, z toho podle mě vyplývá i moje právo si to napsat do notýsku a tím pádem teda ale i právo si to uložit na hard disk. A potom vlastně, když se třeba řeknou takové věci jako někde v Kanadě nebo ve Francii, že jsou omezování šifrování dat, že prostě smíš šifrovat jenom do nějaký míry, nevím, jestli to teď, určitě to tam někdy bylo, že prostě nějakým způsobem byly snahy o zakázání nebo omezení šifrování. A to je přesně jako, co udělám to, když něco zašifruju, no prostě vezmu nějaký data, ty uzavřu nějakým klíčem, který si uložím do hlavy, což v podstatě jenom udělám to, že si zvětším svoji kapacitu hlavy o něco víc a použiju k tomu nějaký další nástroj. A přesně mi přijde, že pokud jako já mám právo držet tajemství v sobě, tak potom nedává vůbec smysl zakazovat lidem, aby používali nějaký pomůcky k tomu udržení toho tajemství a přesně když to můžou zapsat na papír, proč by si to nemohli uložit do počítače jenom z toho důvodu, že ten počítač má větší kapacitu. Jistě, jo? Jistě. A tady se teda tvoří nebo zavádí jakási nevhodná vazba mezi... Takhle, kdyby člověk navrhoval systém, jo, jako kdyby návrhář systému si sednul a takhle navrhoval systém, tak by mu ty věci nikdy nemohly fungovat dostatečně obecně tak, jak by chtěl. Prostě tohle by mělo být skutečně nezávislý na konkrétních technologiích, ale co vidíme v současnosti je, že se ty pravidla ladí pod násilí, pod nátlakem na ty technologie, které jsou jakoby nejviditelnější, nebo kde je ten princip, kde je ten princip nejlépe manifestovatelný, ale to potom nejsou dobrý pravidla, protože no, nejsou univerzální. Ano. Jo, s tím šifrováním je to dobrý příklad, že jo, to je. Můžeme se tady potom bavit o tom, jaký konkrétní technologie jsou, řekněme, agnostický s nějakýma principama svobody, jaký třeba míň, ale tohle je dobrý příklad v tom smyslu, že jak já vůbec můžu posoudit, že nějaký data jsou zašifrovaný, že jo? Když já pro ně nemám interpretaci, tak si nemůžu být ani jistý. To je něco podobného jako s tím právem být zapomenut. Já jsem viděl na ulici někoho v červený čepici nebo s červeným svetrem a podle toho jsem nějak jednal, třeba se mě ten svetr líbil a šel jsem si ho koupit taky do toho obchodu naproti. Jak to celý budu zapomínat tohle? Půjdu ho tam vrátit a vnutit prodavačce, aby i ona zapomněla, že jsem tam byl a tak dál. To jako nejde, že jo? Prostě ten vesmír se nedá jako v tomhle ohledu revertovat. Takže tyhle ty snahy, to je jakási obezlička nebo prostě... Něco jako porušení počasí, ale ještě víc. Ano, je to něco, je to jakási zoufalá snaha o to vyřešit problém, kterým lidem vzniknul z toho důvodu, že najednou mají k dispozici technologii, která tady předtím nebyla. Bezprecedentní technologie, zejména co do objemu zpracovávaných dat nebo možnosti
zpracovávat obrovský objemy dat a ty lidi s tím nějakým způsobem bojujou, vznikají situace, které jsou jim diskomfortní, že někdo dá svoji fotku na internet a pak zjistí, jako, že už se to nedá vrátit zpátky, protože mezi tím si uložilo spoustu jiných lidí. Tak prostě jako to je věc, která jako se stala, ten člověk se z toho může poučit, ale místo toho, aby tohle se dělo, tak vlastně stát dává falešnou informaci. Nemusíte to řešit, my to nařídíme těm zlým firmám a korporacím, aby se s tím vypořádal nějak konkrétně a ještě to v ten okamžik musíme nějak monitorovat, založíme na to úřad, armádu, úředníků a tak dále. To bylo přece úplně jasný, už když se tady začaly balit rohlíky do každý rohlík vlastního igeliťáku, tak bylo prostě jasný, že někde za 20, 30, 50, 10, já nevím za kolik, ale že někde vznikne potom ostrov plastových lahví a igeliťáků. No, jo? Bylo jasný, že se to stane prostě, pokud to takhle bude pokračovat. A lidi jako kdyby byli strašně překvapení, že teď se to děje a tamhle je ten ostrov. Prostě mně je celkem jedno, jestli ten ostrov je tady, nebo jestli to je hora nebo ostrov. Ale že se to stane, bylo jasný už tenkrát. No, pokud na tom něco změní. A tohle je přece stejný princip, že jo? Ano, mimochodem to, jak jsi říkal o tom převzetí zodpovědnosti státu za ty lidi, a to je přesně ten případ, který se děje pořád, že vlastně je to takový cyklus, kdy stát řekne, máme nezodpovědný občany, takže potřebujeme se starat o tu jejich odpovědnost, tím pádem se to začne dít, ale on tím začne vytvářet další nezodpovědný občany a tím pádem je to další argument k tomu, aby to dělal. A ty jsi říkal o tom GDPR a mě přitom napadlo ten hrozně zajímavý princip ohledně cookies a toho, jak teď všechny weby musí otravovat s tím, že si tam navolíš, jaký cookies prostě potřebuješ, který chceš a který odmítáš. A teď jako přišla teda legislativa, která nutí ty weby, aby řekla uživateli, jaký cookies si o něm chce ukládat, aby ten uživatel měl nějakou možnost toto ukládat. Teď je to samozřejmě všude naimplementovaný tak, aby to bylo, jako je to přesně, každá implementace toho webu je přesně tak, že aby tě to otravovalo a aby tě to nejméně otravovalo tím, že... Ano, aby tě to nejméně otravovalo tím, že přijmeš všechny cookies. Přijmeš všechny cookies. Dokonce jsou tam ty tlačítka vybarvený, vybarvený ještě, že tak, aby já si nevěděl, že i sám se občas jako někdy přistínu, že už najíždím ano, a teď vlastně v poslední chvíli si to rozmyslím. Jako, je to samozřejmě udělané tak, že jako otravuje to. Pro lidi, kteří vědí, o co se jedná, je to stejně jedno, protože když potřebuji, aby se ten web aby se neukládal u mě cookies, tak si to stejně zajistím líp než tím, že budu věřit tomu, že se je neuloží. Protože to, že tam zaškrtnu, aby se je neukládal, ještě pořád neznamená, ještě že on se je fakt neuloží. Což znamená, že když budu potřebovat, aby se ten web u mě neukládal cookies, tak si nastavím svůj prohlížeč tak, aby se to nedělo. A tím je situace vyřešená. Za předpokladu, že by po tomhle byla velká poptávka, tak samozřejmě prohlížeče přijdou. Což mimochodem přišli, že jo? Přišli a jako může se to ještě zjednodušit, jako pořád to můžeš mít ještě jednodušší, jak odmítat, ale jako máš už to docela jednoduchý. Takže prostě, když potřebuji, aby si nějaký web neukládal moje cookies, tak nebudu za prvý věřit tomu webu, protože ten web mi může říct, že se je neukládá a následně se je tam uložit. Já to sice uvidím, když se tam pak podívám, ale prostě, když to nechci, tak si to jako v tom prohlížeči vyřeším. To udělají lidi, kteří ví, která by je. Lidi, kteří neví, která by je, a je jich víc, než jsem myslel, a je to něco, co mě jako... Mně to říkají lidi už vlastně od doby, co jsem jako začal studovat MatFyz a programovat a pak jsem se s tím stýkal pořád v práci, že pořád předpokládám, že lidi technologiím rozumí více, než jim ve skutečnosti rozumí. I s tím, že jsem tohleto předpokládal, tak jsem si udělal takový menší soukromý výzkum ve svém okolí o tom, jestli lidi ví, co to je, to povolit a zamítnout a ty cookies prostě. Za prvý, skoro nikdo neví, co jsou cookies. A za druhý, většina lidí z těch, co jsem se ptal, není to jako univerzální průzkum, ale řekněme, že jsem se ptal desítek lidí nějak prostě v mém okolí, si myslí, že ta bezpečnější možnost je to povolit. Že si myslí, že to je to, že tím, takže přijde nějaký zákon, ty lidi to stejně nechápou, dávají to povolit, občas někdo si tam může teda zaškrtat, co nechce, jenže ty si stejně můžeš jako v tom prohlížeči zaškrtat, jako když tě to zajímá, takže ty lidi, kteří to nezajímá a neví, co to je, tak stejně klikají furt jenom na povolit. Lidi, no, nebo který, na to vybarvený tlačítko. Nebo na to vybarvený tlačítko, což je povolit. Lidi, kteří to ví, o co se jedná, jsou schopni toho stejného efektu dosáhnout jinak. Existuje pocit, že se o to někdo stará a na většině webu přibyla strašně otravná funkce, která prostě otravuje. Takže to je výsledek toho snažení. A ještě navíc, a to navazuje na to, co jsem říkal předtím. Tohle je prostě... Jedna konkrétní věc, kterou si vzal na paškál někdo prostě, já nevím, z Evropský, mě to celkem nezajímá, jako nějaký pseudo zákonodárce identifikoval problém,
ve skutečnosti neexistující, ten vyrobil a potom se ho jal řešit. Protože to, že webová stránka používá nějaký obecně prostředky mýho počítače, v tomto případě si ukládá nějaký něco do nějaký permanentní paměti, je přece jeden z mnoha prostředků, ano, který ta webová stránka prostřednictvím mýho prohlížeče v mým počítači používá. Využívá procesorový čas, využívá operační paměť, využívá spoustu jiných zdrojů, dneska různý zvuky, videa, kamery a tak dál. A taky mimochodem si ukládá to, jestli v nákupním košíku mám jako jednu mouku nebo dvě a tři rohlíky k tomu, anebo zatím vůbec nic. A nedává přece vůbec žádný systémový smysl, aby jedna z těch věcí byla potažmo, ještě navíc, nějakým násilným mechanismem, když to neimplementujete, tak vám to tady zavřeme, regulovaná nebo ovlivňovaná a všechny ty ostatní typy prostředků, který ta webová stránka nebo webová služba obecně s mým počítačem nebo s mýma prostředkama dělá, ne. Jako ta idea za tímhletím, co jsem slyšel od obhájců toho je, že si tě potom sledují na reklamy a že můžou koukat, že můžou sledovat tvoje spotřebitelské chování. Jenže ten problém je, že oni si ty lidi potom myslí, že tímhletím se to vyřeší, ale ono neřeší, protože máš stejně takový digitální otisk prstu. Přesně tak. Toho, ty, oni můžou to sledovat jako jinýma technologiemi. Jako, vlastně jako pro lidi, kteří to neznají, tak když si tam dám cookies, tak si to tam prostě uložím a označím si toho zákazníka, může se na to pak podívat prostě a můžu zjišťovat, kam šel a co dělal a prostě můžu si to tam u něj ukládat. Ale na druhou stranu stejně já můžu toho každého klienta identifikovat podle takzvaného digitálního otisku prstů. Je to zajímavá věc, která se taky obecně moc neví, protože Evropská unie se jala řešit GDPR a tohle. Ale to, co se děje, je, že vy, když přijete někam na nějaký server, tak ten server zná vaše, nebo ne, no, může znát prostě vaše rozlišení. No řekněme, že existuje dostatek informací, který se šířejí ze strany toho klienta na server. Aha. Dostatek takovej, aby v podstatě každý jednotlivý člověk u jednotlivého počítače a prohlížeče konkrétní verze a operačního systému konkrétní verze a tak dále. Pokud nebude vyvíjet nějakou explicitní snahu o to, aby se tohle nedělo, tak bude unikátně identifikovatelný, jo, do nějaký jako veliký míry. Takže to, že někdo přišel a vymyslel ten problém s cookies nebo s GDPR a potom ho jakože vyřešil, vlastně žádnej problém neřeší. Reálný problém nebo teď je otázka, jestli to vlastně vůbec jako je problém, ale jako pro někoho může být, protože někomu to může vadit, ale to co je jako, jestli to je problém, který vůbec jako může za něj vyřešit někdo jiný. No nemůže, on to někomu může vadit, takže to může být problém, ale to, co stejně i kdyby mu nedal cookies, tak to stejně není, i kdyby si kdyby mu neumožnil u něj ukládat cookies, tak to stejně není řešení toho problému, protože je tam pořád ta věc, jakože ten digitální otisk funguje tak, ty jsi to řekl jako obecně, já to jenom řeknu na příkladu, že prostě ta stránka si zapamatuje vaše rozlišení prohlížeče, vaší verzi prohlížeče, typ toho prohlížeče, váš operační systém i nějaký prostě třeba hardware a podobně. A jde o to, že spousta lidí, kteří používají, já nevím, Windows 10, spousta lidí, kteří používají Google Chrome verze, prostě nějaký, spousta lidí, kteří používají nějaký pluginy tam mají nainstalovaný, prostě tohle to všechno spousta lidí, ale když se vezme ta kombinace toho všeho, tak z toho, pokud, jak se říká, pokud se prostě nesnažíte, tak jste z toho identifikovatelný. Takže stejně oni poznají, kdo jste a můžou si ty informace mezi sebou předávat. Takže stejně, když budou spolupracovat dva servery, tak oni zjistí, kdo od koho kam chodí, prostě i když vyhoví všem zákonům a veškeré legislativě. Přesně tak, takže z tohohle pohledu ty snahy typu budeme regulovat cookies, to je prostě úroveň abstrakce, kam se ten zákonodárce nebo ten člověk, co se snaží nastavovat nějaký pravidla, teď je otázka, jestli by takový vůbec měl existovat, že? Ale řekněme, že existuje, tak to je úroveň detailu, do kterého on by se vůbec neměl dívat. Tohle to je úroveň abstrakce jako někde v hloubce nějaký konkrétní jedné technologie, kterou já používám na to, abych si nakoupil přes webový shop. A to je něco, co se do těch pravidel, který ten zákonodárce nebo ten člověk, co nastavuje ty pravidla, kam se kouká do té úrovně, jako vůbec neměla ani terminologicky, ani doménový slovník by neměl mít potřebu zavádět na to, aby vůbec byl schopen definovat, co těma svýma pravidlama jako chce v tom říct. Prostě. Protože asi tohle to je jako strašně problematický, že jo? Ty do toho zavedeš prostě spoustu nových termínů, který budeš muset dobře definovat, jednoznačně definovat, definovat jejich vymáhání a tak dál. A teď vznikne spoustu nejednoznačností, situací, které nebudou se dobře dát interpretovat a tak dál. Nehledě na to, že ta technologie, kterou se tímhle snaží ten pseudozákonodárce jako dát do klece, tak mu z toho za chvíli vyjede nějakýma úplně novýma věcma, novýma způsobama, jak řešit to či ono.
a ve výsledku to vůbec nebude fungovat a žádný identifikace pro marketingový účely pomocí toho, jestli odškrtnete povolu nebo zakazu stránce ukládat cookies, jako nebude nikdy fungovat prostě. To je něco jako, pardon, námět na další téma, něco jako omezování hazardních her na internetu. To taky můžeme dát. Pomocí přinucení internetových providerů k tomu, aby nepřekládali některé IP adresy na názvy počítačů nebo naopak. To je prostě úplně absurdní. Jako, jo. To je důkaz toho, jak ten stanovitel těch pravidel vůbec neví, která absolutně je. Neví. On není kompetentní na to, aby vůbec dokázal takovouhle legislativu nebo pravidla připravit. A to není, já se mu neposmívám, že není. Tam je prostě tolik úrovní abstrakce mezi tím, který musí ten člověk rozumět, aby vůbec dokázal posoudit, jestli taková legislativa nebo pravidla dávají smysl. Je tam spoustu úrovní abstrakce a tohle prostě ten stát nebo potažmo to současný zákonodárství stejně není schopno udělat. Je to jako kdybychom my jako programátoři šli vymýšlet zákony pro nemocnice, protože o tom budeme vědět asi tak tolik, co ten zákonodárce o tom programování. Mě napadlo ještě hůř, to je jako kdyby mě napadlo dobrý přirovnání k té abstrakci. Je to asi taková úroveň abstrakce, když se zakáže ukládat cookies, že to je jako kdyby byl zákon o tom, že se nesmí vraždit a ten zákon by zněl, že nesmíte vzít sekáček na maso s umělohmotnou rukojetí červené barvy značky Fiskars a zaseknout ho někomu zezadu do hlavy. A tohle by bylo napsáno v tom zákoně, jo. Ale vůbec by už tam nebylo napsáno, co se stane, když vezmete jiný sekáček, nebylo by tam zapsáno, když to zaseknete zepředu do hlavy. A nebylo by tam napsáno, jako když tam není Fiskars, ale někdo smazal to poslední silce. Jo, přesně. Takže jo. Jako je to asi takhle konkrétně, jakože zákon na to, co se děje s těma zákonama cookies a podobně, je asi tak, jako kdybychom fakt definovali, že jako jakým nožem, jaký značky nesmím někoho bodnout. A když zrovna prší venku nebo svítí sluníčko a tamhle venku jde hnědej pejsek, tak ho s tím nesmíš bodnout. Jako ty ho s tím nesmíš bodnout ani jinak, ano. Ale někdo do toho zákonu napíše explicitně, že za všech těle těch speciálních podmínek a takhle jako ty pravidla, takhle obecně se systémy nenavrhují. To je úplný antipatern. My totiž chceme jako při návrhu těch systémů vytýkat před závorku takzvaně ty věci, které jsou společné. To znamená, když já nesmím někomu zaseknout sekáček ze zadu do zad, když jde hnědej pejsek, anebo taky zelený pejsek, tak se tam anebo vůbec žádný pejsek, tak se tam o tom pejskovi vůbec v tom textu potom nemluví. A taky se tam nemluví o tom, jaký je venku počasí a jestli ten sekáček je červený nebo oranžový. A vlastně se tam nemluví skoro o ničem potom ve výsledku, jenom o tom vlastním podstatě, principu. Ano. Kdežto na těch zákonech, nebo na těch pravidlech, které nám vznikají pod tou obrovskou tíhou nových technologií, ze kterýma si vlastně jakoby to lidstvo neví až tak moc rady, a tohle je toho důkazem, tak vznikají takovýhle opatření, které právě že nemají tuhle tu úroveň, tu správnou úroveň jednoduchosti nebo tu správnou úroveň abstrakce a snaží se, jak ty si říkal, že my bychom stanovali jako programátoři ty zákony o nemocnicích, to je jako kdyby si stanoval a v tom zákoně by bylo, že skalpel, se kterým operuje operátor, musí být nabroušený přesně pod úhlem 12,5 stupňů a tady o milimetr dál 12,4. Jasně, no. A já bych se tvářil, že jsem kompetentní k tomu tohle někomu nařizovat, jo? Nebo no, regulovat takovouhle oblast lidského života. Ale to je prostě chiméra. Nebude to nikdo schopen nikdy dělat. Ty systémy jsou do jisté míry autoregulační a kdyby se těm lidem nechala svobodat, ono někdy by je to bolelo, dávali by ty fotky a nedokázali by si někteří z nich uvědomit, jaký to může mít důsledky, ale tyhle ty oběti ten systém bude mít i tak. Ano, samozřejmě. I tak je bude mít. Možná ještě ve větší míře, protože oni budou žít ve falešní představě, že když odkliknou to cookies, ano, ne, takže je to ochrání. Mně se hrozně líbilo v nějaký debatě, kde jsme se bavili, to nebylo o technologiích, ale bylo to přesně zase o tom, jako chránit lidi před nima samými. Tak někdo napsal, hele, ale je obecně blbej nápad stavět ten systém pro blbce, jakože... Ale to se dneska děje. Děje se všechno. Dneska je jako prostě... stavět jakýkoliv systém, ať už legislativní nebo softwarový, stavět s tím, že ty, kdo v něm jsou, že jsou prostě hloupí, to není dobrý nápad, protože ono to sice pomůže těm hloupým, ale pak to poškodí všechny ostatní a navíc to potom vlastně motivuje ty lidi k tomu být takový a zacházet s tím hloupě. Takže prostě v momentě, kdy mám nějaký systém, který je optimalizovaný pro lidi, kteří se třeba nechovají zodpovědně, tak potom ten systém vybízí všechny lidi k tomu, aby se chovali nezodpovědně, no jistě, protože samozřejmě. Se tak líp ovládá. Ale to je, teď si popsal jev, který já pozoruju poměrně dlouhou dobu. Dokonce si myslím, že zrovna v té oblasti, ve které já se pohybuju, což je vývoj softwaru, je to možná i lépe pozorovatelný, možná se mi to zdá, protože se v tom pohybuju. Možná je to z toho důvodu, že počítače se přibližují daleko větší mase lidí, což třeba před 30 lety, kdy já jsem se s počítačima setkal, nebo dneska už před více než 30 lety, tak nebylo. Tak
ten jakoby, teď to jako řeknu takhle vulgárně, přizpůsobování toho světa blbcům, jako je něco, co já pozoruju jako strašně silný a konzistentní jev, nejenom v nějakých oblastech, ve kterých se pohybuju, ale celkově. A neumím ani vlastně rozlišit, jestli to jako je něco, co je jenom pokračování něčeho z minulosti a teď třeba si toho všímáme podobně rychle, nebo podobně rychleji, jak se nám vyvíjí ty technologie, nebo jestli to je něco, co jako vyloženě přichází s těma novýma technologiemi, to jako nejsem schopen rozlišit, ale určitě je to jev, který silně pozoruju. To je pravda. Hele, chtěl jsem se ještě pobavit právě o jiný věci, a to je, že když, zase bych se vrátil k tomu státu, o kterém jsme mluvili před nějakou dobou, že vlastně, když dáš tu informaci, a to je podle mě hrozně důležitý si uvědomit, když dáš jakoukoliv informaci státu, tak ji nedáváš jenom té současné vládě a tomu současnému systému, ale i všem následujícím. A spousta lidí si řekne, jako, když se používá jako sčítání lidu a řekne se, teď přece jako ty Židi před, jako ty Židi před Hitlerem dali ve sčítání lidu sami tomu státu tu informaci, že byli Židi, a potom nakonec ten stát tu informaci měl, protože oni se k tomu sami jako přiznali. A člověk si řekne, na to je častá odpověď, ale to je extrémní příklad, teď tady nemáme třetí říši. To je častá odpověď. Teď tady nemáme třetí říši, tak to je extrém. A on ten problém je přesně, že oni tam tehdy taky neměli, když to dávali, protože jinak by to nedali. Jako ty lidi nebyli blbci, jakože oni dali ty informace, protože naprosto nečekali, že se s nima takhle bude zacházet, protože si to prostě neuměli představit. A jde o to, že já si nemyslím, že by se s nima teď zacházel úplně takhle přesně, ve smyslu, že by jako teď někdo znova udělal jako koncentráky pro Židy třeba, protože to už se jednou profláklo a nebude to takhle fungovat. Ale může se stát jakýkoliv jiný problém, může se stát jakákoliv jako jiná oprese na lidi, a nemusí to být zrovna na Židy, může to být podle libovolného klíče a může se jim dít libovolná jiná blbá věc, kterou si prostě teď neumíme představit. Ano. Úplně stejně, jako si ve 20. letech neuměli představit, že jim tam udělají ty koncentráky, tak dneska si neumíme představit, co by nám mohli vyrobit tady za 10 nebo 20 let, a všechny ty informace, které teď odevzdáme, tak nejenom, že je odevzdávám teď té vládě, která tam teď je, a nejenom, že je odevzdávám tomu státnímu zřízení, který je tam teď. Ono, když by po tomhletom zřízení přišlo nějaký víc svobodomyslný, před kterým bych nemusel se o ty informace bát, tak ono je samodropné. Ale za předpokladu, jako kdyby se třeba ten stát zmenšoval, nebo by byli nějaký libertariáni, kteří by teď jako začali nějak vládnout, tak by byla velká šance, že ten stát se těch dat zbaví. Ale tam přesně se toho nemusím moc obávat, protože ona tam je i menší šance, že je zneužije. Oproti tomu, když by ten stát teď přecházel v nějakou totalitu, tak přesně ten režim se žádných těch dat nezbaví a žádný nedropne a neřekne se, jako my budeme féroví kluci, vy jste nám tady dali informace, ty jste dali té staré demokratické vládě a teď jsme tady my. A my budeme teď dělat něco jiného, tak my ty data teda zahodíme a zeptáme se vás znovu, jestli nám je chcete dát. To se samozřejmě nestane. V momentě, kdy přijde nějaký. Ono to nejspíš ani nepůjde jako technologicky, protože to bude už naukládaný a na zabekapovaný na takových různých. Jo, to ani kdyby ta vůle byla, tak vlastně nemáš žádnou záruku, že. Záruku nemáš, ale můžeš to aspoň zkusit. Každopádně ten režim to neudělá, takže v momentě, kdyby po tomhletom režimu, který tady máme teď, přišel nějaký výrazně horší režim, a kdo ví, že nepřijde za 10, 20, 30 let, to ještě pořád bychom mohli být naživu. Tak když přijde ten horší režim, tak ten bude mít všechny ty data, které jsme my tomu systému dali. Takže bude mít veškerý naše zdravotní dokumentace, bude mít veškerý. A ty taky nemůžete je smazat. Prostě nemůžete přijít nikam a říct, hele, státe, já nechci, abys držel moji zdravotní dokumentace. Já prostě chci, abys to smazal. I za cenu, že to má nějaký rizika, že až mě budou příště chtít ošetřovat, tak třeba nebudou vědět. Prostě. Nebo chci si tu zdravotní dokumentaci vzít k sobě a mít ji tam u sebe s rizikem, že ji ztratím. Každopádně. Dokonce ani to nejde. Nejde já no. jsem kdysi chtěl nějaký rentgenový snímek nebo něco takového ve státním zdravotnictví. A bylo mi řečeno, že kvůli GDPR ji nemůžu dostat. Fakt? Mimochodem, je to dobrá záminka na to, aby nikdy nic nefungovalo, protože každý se na to může skvěle vymluvit. Což je mimochodem další jako to zajímavý aspekt. Protože mě třeba teďko rentgenové snímky dali, ale vlastně když mě převáželi z Itálie do České republiky, tak jsem tam skejsnul o jako několik dní víc, protože oni na to, aby mě převezli, tak potřebovali od té italské nemocnice data. Ale oni mi nemohli dát, protože GDPR. A já jsem mluvil s pojišťovnou a mluvil jsem s nemocnicí v té Itálii a teď jako pojišťovna byla česká pojišťovna, italská nemocnice byla italská a teď si museli předat moji zdravotní dokumentaci a to, co potřeba pojišťovna byla zdravotní dokumentace, si mě můžou převést. A trvalo asi jako 5 dní, kdy jsem musel na všechny strany říkat, ano, souhlasím s tím, ano, souhlasím s tím. A všichni mi říkali, nemáme to, protože GDPR, nedali nám to, protože GDPR. Takže jako. To je další věc, jenom krátce odbočka, teda, protože teď jsme utekli z toho předchozího téma.
tématu té lidské představivosti, abych se k tomu rád vrátil. Nicméně tohle je aspekt, který jsme tenkrát, nebo předtím, když jsme se o tom bavili na začátku, nezmínili a je strašně důležitý. Všechny tyhle pravidla mají jako side effect, jako doprovodný jev, to, že lidi se potom budou bát udělat něco, co by normálně se bát udělat nebáli, jo. Protože nad nima visí nějaký Damoklův meč v podobě, v tomto případě GDPR, nebo jakýhokoliv jiného regulačního opatření, ze kterým by jejich jednání mohlo být potenciálně v nesouladu. No, já jsem takhle jednou ztratil peněženku u benzínky, bylo to mimochodem asi den potom, co začalo platit GDPR. Měl jsem pocit, že jsem ji nechal ležet na stojanu, vrátil jsem se tam asi za 10 minut, to bylo 10 hodin večer, ona tam už nebyla, druhý den jsem to řešil, šel jsem, bylo to v Globusu u benzínky, šel jsem na jejich fyzickou ostrov a říkám, potřeboval bych se podívat, tady podle účtenky 22,53 jsem tankoval benzín, domů jsem přijel, po 10 minutách neměl jsem peněženku, můžeme se podívat na kamerový záznamy, jestli jsem, jak jsem tam s ní manipuloval, jo? Jestli jsem si tam někde, protože já jsem měl pocit, že jsem tam položil, pak jsem si možná nevrátil do kapsy a odjel jsem. Nebylo možné mi to ukázat kvůli GDPR, takže já jsem se údajně, jo, to, a já teď ani neřeším, jestli jako to tam je nebo není, že mi to můžu nemůžu ukázat, ale už jenom to, že lidi se toho začnou bát a začnou se chovat jinak a teď, než to propadne na ty řadový lidi, jako jsme my, takovýhle nějaký opatření, tak každá vrstva abstrakce nad tím, různí právníci a různí lidi, kteří ve firmách vymýšlejí zadání, co ty firmy mají dělat a tak dál, než to propadne přes všechny tyhle ty úrovně, tak oni si k tomu přirazejí každý jako nějakou svoji rezervu, co kdyby náhodou my jsme to špatně chápali. Radši budem o něco víc papeštější než papež, aby nám se nic nestalo. A ta hrůza, která je z toho na konci toho procesu, je absurdní. Takže já jsem třeba nebyl schopen se podívat na potom. A nakonec byl musel právě, se to, ještě musel se to dát policajtům a potom jsem koukal jako přes rameno tomu policajtovi to na ten. Pokud ten záznam, to, tak ty to by to neukázali, pak tam přijel policajt a pak se koukal na ten stejný záznam, akorát u toho byl policajt. Ano. Ale na té policejní stanici až. Jo, jasně. No. Jo, protože pán z fyzické ostrahy byl prostě, bál se, že nemohl, co kdyby náhodou porušil to, či ono. Čili to má i tyhle ty doprovodní jevy. To není jenom jako ten vlastní obsah těch regulací a pravidel, který takhle vznikají, ale i všechny ty doprovodní, ta komplexita, kterou ten systém má, je obludná. Ona vůbec neodpovídá té motivaci, co ten zákonodárce chtěl řešit. I kdyby jsme považovali ty jeho motivace za správný a odůvodnitelný, tak ta komplexita, kterou do toho natáhne tady tenhle ta mašinerie nebo ta aparatura, která to jako vyřeší a potom ta další, která to interpretuje, vůbec neodpovídá tomu, co bylo, i kdyby ten původní úmysl byl teda ten čistý, krásný, skvělý, tak tomu vůbec nebude odpovídat to, ta obludnost té komplexity. U mě bylo v nemocnici, tak jsem tam měl napřed, že teda potřebuji ten souhlas, tak jsem jim ho dal a protože jsem tam ležel úplně rozlámaný, tak se mě na to zeptali, já jsem jim to řekl, jenže potom přesně to se s tím došlo někam na nějaký vyšší místa, kde jim zase někdo přesně řekl, že jako ústní souhlas nestačí, že to potřebuji mít napsaný, takže jsem teda sepsal nějaký papír, jenže pak se zjistilo, že zase někomu nestačil ten papír, protože to potřeba být na nějakým, že jako ta nemocnice potřeba nějaký souhlas, který jsem napřed dal ve formě ústní, pak ve formě písemný, jenže potom to byla blbá forma jako písemná a vlastně nikdo nevěděl, co potřebujou a vždycky to bylo, že někdo z těch doktorů nebo sester spíš ze mnou přišel, něco mi jako dal, já jsem to šel udělat a pak se to přes nějaký to místo, jak se říkal, ty patra dostalo na to vyšší patro a na tom vyšším patře zjistili, že to nestačí, takže to jelo jako znova. A hlavně tady na tom je vidět ještě další jako jev, který je s tím spojený a to je to, že ona neexistuje vlastně žádná motivace tomu, aby ti tyhle procesy vyšly vstříc, nebo ta motivace je strašně slabá, že jo. Proč by si měla, uvedu to na tom příkladu, ale potom to ukážu ještě na lepším, toho, že proč by měla italská nemocnice mít motivaci předávat nějakou dokumentaci tobě nebo nějaký jiný nemocnici, jo? Může tam být nějaká motivace, ale jako není tam žádná zásadní motivace, jako je třeba u soukromých firm, který mají motivaci nepřijít o zákazníky. A já použiju ještě jako lepší motivaci, nebo lepší příklad. Můžu použít tvůj příklad se šroubem. Já teď nevím, jaký, ale předpokládám. Se šroubem v noze. Nebo s drátem v noze. To je prostě, to je skvělý jako příklad. Urzáč chtěl si nechat svůj drát z ošetření nohy po tom jeho zranění z paraglidu a chtěl potom ošetřujícím lékaři, aby mu to teda jako po vytažení po té operaci ten drát dal. Jo? Jako i ty šrouby, ty dráty. Ty šrouby, dráty, prostě jo. Artefakt, jo, budeme mít doma. A to je přece jako věc, která mě celkem nenapadá,
co by mohla být motivace k tomu to neudělat? Oni to stejně zahazují, protože oni nemůžou použít. Že oni to, jasně, já, ještě to bude nějaký jako strašně nebezpečný biologický kontaminovaný materiál. Že se to považuje za biologický materiál právě. Tak a teď, jako celkem není důvod prostě mu to tam nevykoupat v lihu a nedat mu to. Ale když bude spoustu různých pravidel, který navíc budou... Navíc je to z mýho těla, takže to nemusí ani tolik koupat v lihu, když to dávají mě, že jako... No, jasně, jako mohli bychom, jak pro každý ten příklad, bychom mohli říct jako tisíc různých aspektů, který... Ale teď jako pokud je ten nebohej člověk, ten řadový občan, nebo ten podaný, svázaný jako mrakama takovýhle různých GDPRů a ta regulací toho, jak si má... Mě vykládal nedávno můj kamarád, psychiatr, patolog, který má prostě 50-letou praxi, jak ho učí mladí kluci si mejt ruce. Jo? Protože je na to nějaká regulace. Je to prostě... A teď, jak je člověk jak je na ní uvalená tato tíha těch všech regulací, tak on jakoby si rozmyslí, co jako skutečně nemusí... Proč on by dával nějakému urzáčovi dráty? Prostě. On se tím jenom dostane do rizika toho, že potom až si s tím vypíchne v oko za 5 minut. To by byl mimochodem ten argument, jakože napřed řekl, že je to biologický materiál, když nějak to, tak ten argument byl, že jako jedna věc jsou šrouby, že tam se můžeme bavit, ale že u drátů, že nemůže, protože mají ostrý konce a že bych se jim mohl popíchat. Takže já jsem měl ten drát zevnitř v té noze, kde mimochodem bylo jako kráva, protože tím ostrým koncem mi píchal do kůže zevnitř. Ale nemohl jsem ho vlastně dostat, protože byl ostrý a mohl bych prostě tak jako... Vzhledem, jako takhle, ono to hlavně nemohlo být ani nějaký extrémně ostrý, protože ten drát byl zapřený do kůže, že jo? Takže prostě mi tam dlouhou dobu prostě byl zevnitř na té kůže, ale mít jako v rukou jsem nesměl, protože... No protože pro toho chirurga nebo pro toho operatéra nebo pro toho ošetřující lékaře je to jako hra... s potenciálně jenom negativním výsledkem. Jo? Mi to prostě on v pohodě, mi to dá a mohl by být on problém. On bude nějakým výchozím procesem, hodí to do nebezpečného odpadu a má od toho pokoj. Ano. A nebo teda jako vyjde někomu vstříc, ale za cenu toho, že když on si to píchne do oka za 5 minut, tak on bude vystavený riziku, že ho vyhodí z práce, nebo že bude muset někde vysvětlovat, proč mu to dával, když protože nebyl vlastně žádný důvod. Jasně, no. Jo? A čím je víc takových těch různých regulací a pouček a věcí, u kterých se dá vyhodnocovat, jestli tak ten člověk postupoval nebo ne, a to GDPR je, to je prostě úplně, řekl bych, dneska už klasický případ toho viz, nemůžeme vám ukázat, jestli jste nechal, já jsem se tam pohyboval sám u té benzínky, ale oni mi nemůžou ukázat, jestli jsem nechal peněženku ležet na stojanu nebo ne, protože je by někdo mohl potenciálně, ale on třeba, i kdyby ten zákon byl napsaný tak, že by se tohle nemohl, jako... Tak oni to nemůžou, protože ty tak zákony to, jsou tak složitý, že tomu nerozumějí. Dneska vy nemůžete jako vědět nebo znát všechny pravidla, podle kterých byste se teoreticky měli chovat a nikomu to nevadí. No jasně. Jo? To je absurdní situace, že jo? Já prostě nemůžu znát pravidla, podle kterých bych se teoreticky měl chovat v současné společnosti. Každý to ví, ale všichni jedou, jako by se nechumililo. Nepřipadne to nikomu nějak jako zvlášť divný nebo hodný nějaký změny, ačkoliv je jasný, že to je blbost. No, a tohle je doprovodný jev, jo, ono je spousta takových doprovodných jevů, čili i kdyby ten zákon byl skvělej, motivovaný dobrýma úmyslama a opravdu by to vyšlo a bylo by to tam skvěle napsané všechno, tak už jenom v té legislativní džungli, která je okolo toho, prostě nikdo nemá tu kapacitu na toho vůbec nastudovat a znát a když ho nastuduje, tak neví, jestli správně. A do všech prostě... souvislostí ano, a do souvislostí. A teď ono to, že on nabývá nějak jako nelineárně, protože ty zákony mají mezi sebou vztahy, kterých je mnohem víc než kolik je těch zákonů a tak dále. A teď, aby jsme se ale vrátili k tomu, tak tohle to je jako příklad. Příklad, proč nemít takovýhle věci. A aby jsme se vrátili k tomu původnímu tématu. Ty technologie umožňujou tyhle věci řešit jakoby sveřepěji, víc, intenzivněji, než by to dokázal ten systém jakoby bez těch technologií, protože jednak by vůbec nebyly ty situace, že jo? Neměli bychom cookies a neměli bychom obrovský diskový pole, kde jsou potenciálně údaje o všech možných zákaznicích, který mimochodem je tam dávají dobrovolně, ale potom musí přijít někdo, nějaký spasitel, v tomto případě to byla Evropská unie, a nařídit, jak má ten či onen nakládat s datama, včetně absurdy typu právo být zapomenut. Jak to mám dělat? Jako mám jít na frontální lobotomy, abych zapomněl na to, že jsem tady byl s urzáčem ve studiu. To je prostě absurdní, že? A nebo to má být omezený jenom na to, že to je shodou náhod na harddisku. Proč? Proč? Jasně, no. Proč to neplatí jako obecný princip? Ale abychom se dostali ještě k tomu, co jsi říkal před chvílí. Těm datům, co se předávají nějakým... Ne, já mám tam ještě jednu věc v hlavě. Ta lidská představivost.
Ona je v tomhle strašně limitující. Já už jsem to slyšel mockrát a snažím se sám tomu bránit. Lidi nechtějí kolikrát o něčem slyšet, nebo to je jako v horším případě, v lepším případě je to třeba jenom nenapadné o něčem takovým uvažovat, protože oni si to neumí představit. Buď si to neumí představit tím, že prostě je to jenom nenapadné, anebo i když jim to člověk říká nebo ukazuje, to je ta druhá světová válka, ty koncentrační tábory, tak jim to připadne, no to se přece nemůže stát. Naopak, přece to, že se to stalo, je nejlepším důkazem toho, že se to může stát, a ne, že se to nemůže stát. Já si mimochodem tady u toho myslím to, že ty konkrétní věci, když se stanou v nějaký formě, tak jsou tou formou velice diskreditovaný, když se jako lidstvo shodne na tom, že byly blbí. Takže si myslím, že paradoxně, jakoby, obecně i když souhlasím s tím, co říkáš, tak si myslím, že konkrétně šance toho, že by tady někdo zavíral židy do zařízení, který se budou mluvat koncentrační tábory, je podle mě extrémně malá. Oproti tomu, dneska třeba, ano, no a myslím, že i jako, myslím, že i v nějaký jako dohledný budoucnosti. Budiš? Oproti tomu si myslím, že je velká šance, že ten klíč na to, který lidi postihnout, bude vymyšlený jinak. Jistě. Že to nebudou žít, že to bude někdo. A bude to něco natolik vzdáleného, ta metrika, to, podle který to posuzuješ. Budou to feťáci. Nebo, no, nebo to, třeba lidi, kteří používají kryptografii. Třeba. Nebo. Nesouladu s tím. Nebo ty, mají kryptoměny. Třeba. Cokoliv. Prostě, přesně tak. Takže to budou nějaký lidi s nějakou vlastností, která nebude souviset asi třeba s rasou a vírou, protože na to jsou teď hodně, jako, na to jsou hodně teď zasedlí. Takže to bude souviset s něčím jiným, takže to už bude v pohodě, protože to není ono. No ne, v pohodě, a ono to jakoby nebude těma lidma spojovaný s tou historickou zkušeností. No tak říkám, takže to nebude, jakože tak ty lidi si řeknou, to je přece v pohodě, protože postihovat židy je přece hnusný, to už jsme si jako oskoušeli, ale postihovat, já nevím, držitele kryptoměn nebo feťáky, tak to je jiný. A potom jako dávat lidi do koncentračních táborů, který se nazývají koncentrační tábory, je blbý, protože to už jsme si taky vyzkoušeli. A vypadají takhle, protože to známe z těch fotek. Ale můžeme udělat, můžeme ostrakizovat třeba nějakým jiným způsobem, a nebo je můžeme jim vzít majetek, nebo jim můžeme zakázat se přepravovat, nebo jim můžeme. Nebo jako obecně jakýkoliv porušení svobody, který jako nebije do očí tak explicitně, že to jako není ty příklady prostě z té minulosti. Tak, ano, takže můžeme jim vzít děti na převýchovu, protože řekneme, že je trápí. Nebo prostě něco takového můžeme udělat, co tady ještě nebylo, a není to takhle zdiskreditovaný, ale v principu těch variant, jakým způsobem vybrat tu skupinu a co jim udělat, je v podstatě jako neomezený počet. A ještě navíc, když ti do toho vstupují ty nové a nové technologie, tak to ano, ti tak, tyhle ty možnosti ještě navyšuješ. Samozřejmě. Jo? Navyšuje ti to jak ten způsob, jak jim vybírat tu skupinu, protože vznikají vlastnosti, které předtím vůbec neexistovaly. Vy třeba používáš kryptoměny, jo, používáš taky, kryptografii, jasný. Před 50 lety, před 100 lety jasný. Prostě neexistovalo. A i ty... Kryptografii používali vždycky. Dobře, tak prostě kryptografii na počítači třeba. A i ten způsob, jak ty lidi potenciálně perzekuovat, pomocí těch technologií ano, je větší, protože ty můžeš vyjít takový ty různý, jak se to... postupem času jako vynořuje takový ty čínský ratingový, ty ratingy lidí, jestli ty nepíšeš někde na nějaký jejich sociální sítě, nebo nevím kde, prostě, jestli nepíšeš něco, co se nelíbí někomu, kdo je zrovna u moci, tak nedostaneš jízdenku na vlak. Mimochodem, teď mám krásný, teď mám několik věcí, ty jsi řekl jednu věc, já tam mám asi tři věci, na které chci zareagovat. První, a to se bude líbit možná i divákům. Tady v kanálu Svobodného přístavu existuje video, kde jsem měl přednášku na nějaký konferenci o svobodě a technologiích. A v tom videu jsme se bavili na té přednášce o čínském sociálním kreditu a ptal jsem se, co se o tom kdo myslí, jako hlásili se lidi a všem to přišlo hrozný a nebyl tam asi nikdo, komu by to přišlo jako nějaký jako dobrý. A všichni jsme se tam shodli na té přednášce, že jako čínský sociální kredit je fujky. A já jsem to měl to jsem čekal, že se stane, a následně jsem měl v té přednášce připravený to, že jsme se bavili o automobilitě bez řidičů, jakože to řídí prostě umělá inteligence a že prostě všechny ty auta jsou zapojeny do nějaký sítě a tak. A teď jsem těm lidem začal prodávat sociální kredit následujícím způsobem. Když budete mít teda všechny ty auta zapojeny do sítě a bude řídit nějaký počítač, tak jako sanitky můžou dostat přednost, jo. A teď to budou elektroauta, které budou nabíjecí, no tak můžete dávat přednost třeba lidem, kteří jedou do práce před lidma, kteří jedou někam jinam. Můžete dávat a potom prostě můžete, když někdo neplatí alimenty, nebo já nevím, co jsem tam říkal, tak mu můžete to auto prostě nenabít. A že vlastně nepůjde jezdit na silnici autem, který nebude zapojený do toho systému.
A ty lidi potom, napřed jsem jim dával nějaký ty příklady, jako že ten systém bude prioritizovat hasiče, sanitky a tyhle ty, tak s tím souhlasili všichni. A pak jsem začal jako to postupně přitvrzovat, jakože dobře, tak teď ještě lidi, kteří jedou do práce do kritické infrastruktury, lidi, kteří tak ty budou mít přednost před těma, kteří nemají cíl cesty, že to tam zadáš do toho, kam jedeš a to. Teď jako zvedlo se zase hodně rukou, ale ne všechny. A takhle postupně, ale pak už jsem došel k tomu prostě, když je to zločinec nebo prostě něco, tak a bylo tam pořád nějaký lidi, který to, a pak jsem říkal, hele, je vám jasný, že to si právě odhlasovali ten sociální kredit, který je ten hroznej, že jo. Takže ono jako, když se řekne, je to ten čínský fuj, sociální fuj kredit, tak ty lidi řeknou, to je hrozný, ale potom jim navrhneš vlastně úplně stejnou věc, že ty lidi budou mít přístup k mobilitě podle toho, jaké ohodnotí stát na základě nějakých kritérií, a když jim ty kritéria podáš najednou jako hezky a začneš od záchranek a podobně, tak ty lidi to přijali, což mi přijde... No protože, jako... to je moje hypotéza, jo, protože teď vlastně jsem si uvědomil tady při tom tým povídání jednu věc, co vlastně ty technologie... Současné technologie, mluvím zejména o technologiích na zpracování informací, co vlastně oni umožňujou, jakým způsobem vlastně jakoby posilujou ty centrálně vynucované autority. To je právě ten způsob, jak jsou oni sami, ty technologie, nabízejí centralizované řešení. No jasně. Když jste měli auto, možná ještě někdo máme, že jo? Normální, se spalovacím motorem, tak nepopulárním dneska, se kterým se dojelo na benzínku natankovat a pak jste si jezdili, kde jste chtěli. Tak to je vlastně případ, dobře, nějaká úroveň centralizace tam je, jako musíte tankovat ten benzín, co se vyrobí tady buď v rafinérii, v Paramu, nebo v Kralupech, jo? A nikde jinde, jako doma si ho prostě destilovat nebudete. Ale je to jako poměrně... hodně trestný si vyrobit palivo, dokonce i kdyby si udělal... Jo, no, tak to, vidíš. Pravděpodobně jako když neaplikuješ právo být zapomenut. Jakože když si, já jsem se o to nějak, takže jsem si říkal, že bych si mohl, mám auto na etanol, tak jsem si říkal, že etanol by se dal vyrobit, jo. Jako, no tak etanol ten zrovna je strašně trestný, no, s tím tak, cokoliv dělat, no, protože no, je to jediná legální droga, že jo, ale pojďme zpátky k tomu tématu. To je jako v porovnání s tím, co si teďko popsal, docela decentralizovaný systém. Ano. Jezdíš si kam, točíš si volantem, nikdo netočí ti volantem za tebe, nespracovává se to, jak s tím volantem točíš, jakou jedeš rychlostí někde v nějaký centrální, u nějaký centrální pokud autority. Pokud nemáš ten e-call, že jo? Ten teďkon... Pokud nemáš e-call, což jsem ve své předchozím zaměstnání explicitně sdělil, že pokud mi dají, protože jsem dělal něco pro koncern Volkswagen a dělali jsme různý vývojové nástroje nebo prostě věci, které se v koncernu používali, jak jsem říkal, že jako když mě dají dělat e-call, tak dávám výpověď. A to bylo jako v zárodku, to ještě jako nikdo nějak nevěděl, co to je. Tak tyhle ty centralizační prvky tam de facto jako nebyly a teď se tam dostávají prostřednictvím všech těch. I toho autonomního řízení, protože autonomní řízení vám povolíme jenom a auta vám prodávat povolíme jenom tehdy, když, a za chvíli to bude, že jo, když auto se bude moct koukat na značky a interpretovat je, nepovolit jet víc než kolik je na té značce zrovna tak dál. Takže jako jednoznačně ty technologie umožňujou všechny tyhle věci centralizovat. No ano. A to je to, a já neříkám, že neumožňujou taky dělat opak. Do nějaký míry a některý z nich třeba umožňujou i věci decentralizovat. Třeba to šifrování, třeba. Ale umožňujou věci centralizovat, lépe centralizovat. Ono je to vlastně jakoby efektivnější správa informací, že jo? Předtím ty informace byly v nějakých kartotékách a podobně. To je taky důvod, proč já komunikuju se státem rád v papírové podobě, protože to je pro ten stát nákladný. Ano. Neumějí to dělat tak efektivně, jako kdybych... nebo když s nima komunikujeme digitálně, protože na to už může nějaký procesy, který to zpracovají v počítačích v daleko větším objemu. Ano. A já vlastně nechci, aby o mě zpracovávali to obrovské množství informací. Jako digitalizace státní správy je podle mě strašný průser, zejména z toho důvodu, že v momentě, kdy stát bude sbírat data, včetně toho, jako když se člověk připojuje, co má za technologie, bude mít ten digitální fingerprint, který tam člověk prostě poskytne, a plus všechny ty informace, které tam dá, tak já se trochu obávám, že za předpokladu, že by se tohle to dalo do jedné centralizované databáze, což naštěstí teď ještě zdaleka není, protože stát je extrémně neefektivní v tom nějak ty data sjednocovat, takže mají roztrkaný, což cením mimochodem. Ale kdyby to jako fakt sjednotili, tak se pak obávám, že tam bude tak moc dat, jakože budou vědět tvoji fotku, kdy se přihlašuješ, co máš za počítač, jaký máš komu prohlížeč, platíš za kolik, komu co platíš si kupuješ, kdy a teď jako ještě, jaký máš auto, jaký používáš, kam prostě s ním technologie, jezdíš, kam si jezdíš, kdo tohle, jezdí s tebou. Tohle, když budou všechno vědět,
tak se trošku obávám, že bude udělat následující ideální task pro umělou inteligenci, a to je, chytíš 10 lidí fyzicky, který mají nějaký, nebo 100 spíš, který mají společné vlastnosti, a třeba to budou anarchisti, nebo to budou drogoví díleři, nebo to bude někdo, a řekneš, hele, těchto těch 100 je podobných a najdi mi všechny podobný v celé populaci. A umím si představit, že je to, že s dostatečným množstvím dat bude poměrně slušně napsat software, který udělá to, že do něj hodíš množinu stovky nebo tisíce lidí, o kterých víš, že jsou nějaký, a máš 10 milionů lidí, a ono ti řekne, že ti vybere dalších 100 tisíc, který by mohli být takový, a je to třeba každý druhej. A potom najednou ty víš, že chytíš 100 dealerů a víš, že v 10 milionech lidí budeš mít prostě 10 tisíc dealerů, a ono ti to vybere 30 tisíc lidí a v nich bude 10 tisíc dealerů místo, aby se lovil v 10 milionech. A ono to nepůjde jenom s dealerem, ono to půjde s lidma, který... No mají jakýkoliv znaky. Mají jakýkoliv znaky, ale ono se to už do jistý míry děje. A to budou znaky typu... nebral jsi někde účtenku, budou to znaky typu vyndal jsi spalivový filtr částic auta, budou to znaky typu prostě nelegálně jsi vypálil chlas, bude prostě... budou to znaky typu něco, co děláš teď a ještě je to třeba legální, ano, ale už to nebude, nebude legální. Nemáš rád babiše. Přesně, už to nebude legální třeba tak, jako v nový, u nový. A to je ale přesně tohleto. Tohleto je jenom jeden z důsledků. Takovýhle data mining na těch datech. Ano, jakýkoliv dato, který dneska prostě se někam zapíše, tak může být předmětem takovýhle analýzy. Může být. A tohle mi lidi si neumí představit, jakoby že... Tenhle data mining tímhle způsobem mi přijde ještě, že je fakt jednoduchý, že ti fakt bude stačit. Prostě když potřebuješ vybrat z populace 10 000 lidí, tak je musíš lovit v 10 milionech, ale když chytíš 100 z nich, tak jsem přesvědčený, že když budeš mít dostatek dat, tak už je nebudeš chytat v 10 milionech, ale budeš je chytat ve 20 tisících. Prostě. No, nebo ještě v míň, že jo. No. Lidi si neumí představit, že jako to jedno malý dato, který oni poskytnou tu a tam, může vést k tomu, no, že potom mám prostě obrovský koš dat, na kterým budu moct dělat tyhle ty efekty. A teď pozor, tohle to se krásně propojuje s tím principem, o kterém jsme tady už mluvili. Tohle je přesně to, co se potom dá dělat centralizovaně, daleko líp, a to ty technologie právě umožňují dělat. Čili obecně lidský společenství budou daleko křehčí k tomu, že přijde někdo, kdo bude chtít stanovovat pravidla tak, jak jemu se líbí, protože ty technologie na to, aby potíral svoje potenciální nepřátelé, zjišťoval, co se těm lidem líbí, aby když jim to dá, tak proti němu nebudou páchat žádný spoury. Ano. A spoustu takových aspektů z těch dat potom vytěží. Ano. Jo? Čili ty koncentráky se paradoxně budou, já neříkám, že se to bude dít, ale bude možný, aby se to dělo s větší efektivitou a s jednodušejc, pokud ta dotyčná moc, která bude chtít jakoby uchopit tohleto ve svůj prospěch, bude schopná s tou technologií efektivně pracovat. Ano. Čili tohle jednoznačně ta technologie dává, může dávat spoustu výhod, komfortu a tak dál, o tom se tady taky můžeme bavit, ale tohle jako jednoznačně na tom vidět a spoustu lidí si to nedokáže představit, to je takový to, my jsme to potom nedopovídali. Já si to neumím představit, že by takový ten jako argument, který když dotlačíš ad absurdum, tak je takový to, my nemáme co skrývat, proč by jsme se nenechávali odposlouchávat, když nemáme co... My přece neděláme nic špatného. Jasně, ty Židi taky nedělali ve 20. letech nic špatného, že jo? Když ten argument, kdo nemá co skrývat, kdo nedělá nic špatného, nedělá co skrývat, tak jak to, že stát má tolik tajných materiálů? To je vůbec jako absurdní, že ten samý stát, který má ty tajné materiály, který nikdo nesmí nikam dát, a když je Snowden někam dal, tak je to veřejný nepřítel číslo jedna. Tak ti řekne, když neděláš nic špatného, tak nemáš co skrývat. Tohle ta logika. No, on ti to neříká ani tak stát, oni to říkají ty lidi sami, že jo? No, ale říkají to ty lidi, kteří věří tomu státu, který skrývá jako strašně moc, že jo? A jako tenhle ten argument mi přijde tak strašně vnitřně jako rozpornej, že vlastně ty věříš tomu státu. No, tak oni ty lidi můžou mít jakoby ten argument, ty lidi, co tohle říkají, můžou ten argument jako aplikovat explicitně jenom na ty podaný, že jo? Teoreticky mohli by jako... No jasně, ale prostě proč by neměl platit zrovna ten stát, že jo? Jako? No to je z toho důvodu, že jako my jsme se tady strašně zvykli a ty lidi, kteří takhle uvažují taky, nebo zejména, na to, že ten stát je jako něco, co je mimo. Jasně, jo, to je pravda, ano. To GDPR se na to taky jako vztahuje v nějaký omezení, nebo nevztahuje, já teď nevím, ale prostě neplatí tam ty stejné povinnosti, které máš. Je tam nějaký A až F a ten F je, že to je úřední osoba. Prostě, no, něco, tam, prostě no, jako úplně... To máš nějaký výjimky. Čili jako my tady jako společnost
posuzujeme lidský jednání podle nějakých kritérií a metrik, které jsme si zavedli. Podle nějakých morálních hodnot, etických hodnot, utilitaristických argumentů, podle toho, kdo z nás lne, jaký politický filozofie a tak dále. Ale strašně jsme si zvykli a dělá to skoro každý, minimálně každý, kdo se nad tím jako nezamyslel někdy explicitně. A tak kdo se zamyslí, tak to dělá taky akorát v menší míře. Říkám, minimálně. Jo. Že na ten stát se vlastně tato logika nebo tyhle ty úvahy neaplikujou. Ano. My tomu státu odpouštíme to, co bychom neodpustili nikomu jinému, natož potom sobě, tak vlastně u státu nám to přijde úplně normální a běžný. Ano. Ale čím je ten stát specifický, aby si tohle chování zasloužil? Ano. Jako ono ostatně, i já, který se v podstatě živím tím, že o tom mluvím, pořád ještě sice v průběhu života čím dál tím míň, ale pořád ještě občas narazím na něco, kde to mám vlastně stejně, kde mě to nenapadne, kde prostě na ten stát stejně koukám, jako, že to je jako pohodě, protože jsem na to tak zvyklý, že jsem se na tím, jako pak když mi to někdo upozorní, tak se na tím třeba zamyslím, ale prostě myslím si, že to je vlastně daný tou indoktrinací, kterou nás vlastně od malička vystavovali už v té škole a pak všude a ono je to vlastně potom rozšířené. Může to být daný částečně touhletou jakoby indoktrinací, jak ty říkáš, podle mě je to taky hodně daný prostě tím, že člověk jako nemá tu příležitost, ani nemá tu příležitost v životě. Prostě spoustu z nás žije způsobem, že chodí, jde v 8 do práce, tam si to odkroutí a potom už je tak odrovnaný večer, že se jde podívat na ordinaci v Růžový zahradě a jde spát. Jo? Vlastně nemá ani tu příležitost se jakoby zastavit a podívat na tyhle ty věci a dát si je do kontextu. A já neříkám, že musí přijít na to stejný, na co jsme přišli třeba my, na něco klidně třeba jako jinýho, ale ty lidi se na tím vůbec nezamysleli. Prostě. A ty technologie rozhodně umožňují tomu státu jakoby nebo komukoliv, jakýkoliv centrální autoritě nebo nějaký násilný vynucený autoritě, posilovat ten svůj vliv tím, že pracuje víc efektivně s informacema, který se k těm lidem dostávají, který ty lidi nějakým způsobem zpracovávají, který ta instituce zpracovává o těch lidech. Najednou ty náklady na to zpracování těch informací jsou v porovnání s minulostí takřka nulový. A my si můžeme, nebo ten potažmo stát, nebo kdokoliv, si můžou v ten okamžik dovolit analyzovat věci typu Franta nemá rád, když mu říkají, jestli mají do války, ale kupuje si každý den řízek. Takže když my mu budeme kupovat řízek každý den, tak třeba ho přesvědčíme k tomu, aby šel někam střílet. No jasně. Jo? A těchto těch scénářů může být nepřeberný množství. A v období minulosti třeba nebylo vůbec myslitelný, aby tenhle ten způsob vyhodnocování informací existoval. Ale byl nákladný. Protože byl nákladný, jo? Ale teďko je daleko méně nákladný. A ten, kdo bude chtít přijít s takovým dataminingem, co ty si říkal, že jo, z těch databází nebo prostě z těch dat, takový datamining, jako někdy nastane, to je v podstatě jenom otázkou času, že jo, ty informace prostě se nestratí. Což je mimochodem poslední téma, který jsem s tebou chtěl probrat, k tomu jsi mě docela nahrál, ono totiž, lidi mi na to často řeknou, jako když protestuju proti digitalizaci státní správy a hejtím za to Piráty, tak často mi řeknou lidi, hele, ale tomu se stejně nevyhneš, ono k tomu stejně jednou dojdem. A já souhlasím, že k tomu jednou dojdem, nicméně. My jsme se vlastně, i když jsi tady říkal teď, že ty technologie víc umožňují tom státu, tak se myslím shodujeme oba dva na tom, že technologie jsou vzhledem ke svobodě nebo totalitě neutrální. Že vlastně, ano, jakýkoliv nástroj, ano, nůž, atomová bomba, přesně, kryptografie. Že všechny ty nástroje jsou prostě neutrální, že to není, že by ty technologie byly z principu. Ne, technologie nejsou zlý nebo dobrý nebo hodný. Jsou prostě neutrální, ano. Tak. A mně ale přijde, že existují některé technologie, které se dají výrazně lépe použít pro svobodu a jsou některé technologie, které se dají výrazně lépe použít pro její potlačení. Což znamená, že když dám příklad, prostě přijde mi, že třeba kryptografie, kryptoměny jsou technologie a blockchain jsou technologie, které ne, že by nešly použít k omezování něčí svobody, ale z principu mi přijde, že se mnohem snáze dají použít k tomu, aby jsme svoji svobodu zvětšovali. Oproti tomu technologie typu face recognition zase dají se použít pro svobodu a viděl jsem nedávno jeden zajímavý příklad, ale daleko snáze nebo líp nebo prostě efektivněji se dají použít pro její omezení. Takže si myslím, že přece jenom ty technologie jako takový jsou neutrální, ale přece jenom některý konkrétní se dají líp použít pro to a některý líp pro něco jiného. A já mám právě pocit, že že záleží na tom čase, protože ty technologie neustále vznikají a čím za delší dobu bude digitalizovaná státní správa, tím větší je šance, že vznikne nějaká jiná technologie, která pomůže
nám se proti tomu bránit. Takže jako my už známe, že teď, když jako stát skvěle digitalizuje naše data a bude tam udělat nad tím nějaký krásný data mining, kde si bude jako vytahovat lidi, kteří přesně jako někoho nemají rádi, kteří se dají něčím uplatit, kteří nechtějí nebo chtějí do války a prostě na ty bude působit, tak mi přijde, že tohle, ta technologie tady už je a to jediné, co ten stát naštěstí, protože je tak extrémně neschopný, neumí prostě použít zatím. Ale myslím si, že čím později dojdeme do bodu, kdy to bude moct použít, tím líp, protože je tady pořád otevřená karta nějaké budoucnosti, že by mohla přijít technologie, díky které se tomuhle tomu budeme moct nějak bránit. Já zatím nevím přesně jak, ale... No, já bych asi tuhle hypotézu nevyslovil. Mm-hmm. Nevím, co by mělo být zdrojem toho, že bych si měl myslet, že ty technologie se jakoby zlepší, nebo... Já začnu od začátku, jo. Ještě, pardon, kdybych na to zapomněl, mám jeden postřeh, který si myslím, že je zajímavý. Dobře. Stran té digitalizace státu. Tak řekni kdybych na to, já bych ho chtěl říct nakonec, možná, dobře, ještě si to nechám trochu uzrát mezi tím v hlavě. Nicméně, kdybych na to zapomněl, tak mi to zkus připomenout, pokud bys na to vzpomněl. Já souhlasím s tím, že jednoznačně jako technologie, jako takový, jako nástroje prostě nejsou zlí nebo dobrý, jsou takový, jaký je člověk nebo jejich uživatel, že jo, to je jasný. Ano. Atomová bomba nebo nůž, prostě jasně. Paradoxní na tom je, že tady se třeba často baví o tom, jak auto je zbraň a mělo by se zakázat to, či ono, nebo objektivní odpovědnost nebo jeho provozovatele vozidla, který nezajistil, že s jeho autem se nepáchá jako zločin. Když si půjčím od někoho kudlu a bodnu ji někomu dozad, tak to bude taky jako vina toho, že nezajistil, že jeho nůž nepáchá nějaký zločin. Ale tady se to hodí, jo. To je prostě. A to je přesně to, jak se dojde do takovou úplně debilní míry abstrakce, že vlastně na té konkrétní technologii, že řekneme, protože byl nějaký v úzovkách problém, že nože si ty lidi tak často nepůjčovali a dali se líp identifikovat než ty, kdo páchali ty přestupky, tak se pak udělalo tohle jako konkrétní řešení na konkrétní technologii. Ano, protože ve skutečnosti někdo, pokud vůbec byla nějaká původní motivace typu lidi jezdí strašně rychle a přijíždějí maminky s kočárkama, mimochodem ty statistiky... Ano, já vím. Jako, já je znám. Tak i kdyby tohle byl původní záměr toho, tak stejně vlastně ten autor rezignoval na správné řešení tím, že to naladil na konkrétní technologii. Je tam mimochodem v tomhle konkrétně zákoně asi 5 podmínek, které musí být splněny. Nesmí být přitom způsobena dopravní nehoda. Proč? Jasně, ano. Proč to tak to je prostě o tom, aby se dali vyrábět ty pokuty. Prostě, no jistě, je to, že prostě to, co bylo jako cílem zadání bylo, nemůžeme tak dobře kasírovat pokuty ze všech automatických měřičů a potřebujeme napsat zákon tak, aby se to dalo kasírovat. A to bylo jediné, jak se to napsalo. No, ale lidi si nedají jako pozor na to, že tohle to se děje za jejich zády a tohle je ve skutečnosti. Protože spoustu lidí se to ani nedělo na jejich zády, ono se to dělo před jejich ksichtem a ještě tomu tleskali. No, jasně, no. Nicméně, abych se vrátil zpátky, tak ty technologie jako nejsou ani ten radar, který tam je, není dobrý nebo špatný, že jo. No. Prostě špatný je tehdy, když jako kouká na to, jak jezdí auta a na základě toho, že mezi polema, kde není nikdo jiný, modelový příklad, ano. Na kterým je to dobře vidět, že jo? Koho práva by byly potenciálně poškozený, tak když tam pojedeš prostě 200 nebo 1000, tak oni po tobě budou chtít spoustu peněz. A proč? Jasně, no. No nicméně, takže technologie podle mě nejsou dobrý nebo špatný. A já si nejsem ani jistý tím, jestli jako některý z nich můžou být použitý s nás nebo obtížnějc k tomu, aby posilovali naše svobody nebo svobodu obecně. A nebo naopak. Ten problém s tím mám ten, že nevím, jako, jak bych měl porovnávat ty potenciální preference, když někdo řekne, mně připadne kryptografie jako nástroj vhodnější pro páchání svobody, když to tak řeknu. Já myslím, že teď v současném světě, jako když se kolem sebe rozjídnu, tak prostě vidím, jak se teď používá blockchain a vidím, že použití blockchainu k tomu, aby měli lidi víc svobody, je široký. Když se kouknu na to, jak se teď používá face recognition, tak mi to spíš nepřijde. Dobře, ale to už teda se bavíš o těch jakoby konkrétních aplikacích, jo? A já jako neumím odpovědět na to, jestli kdybych vzal všechny potenciální aplikace nějaký technologie, nebo všech technologií. Já neznám, myslel jsem tím technologie v nějaký aplikaci, prostě ne každá technologie lze použít v nějaký aplikaci, takže máš prostě nějaký konkrétní technologie s nějakýma konkrétníma aplikacema, nebo s nějakýma vůbec možnýma aplikacema.
Tak ty, když si vezmu ty známý z nich, protože je možný pořád, že tady máme aplikaci blockchainu nebo face recognition, kterou neznáme, tak když si vezmeme ty známý aplikace těchto technologií, tak mi přijde, že potom z toho vychází, že jedna z nich víc pomáhá svobodě a druhá víc ne. To v tom případě ano. A je to dobře vidět, nemusím chodit ani daleko do budoucnosti nebo do technologií. Vybavení mučírny ano. Je příkladem technologií, které nejsou příliš páchaný k ano. rozšiřování svobody. Že jo? Čili, a to už vlastně stačí na to ano. jako důkaz, jo. že se ty ano. technologie v tomhle ohledu liší. Že jo? Kdežto určitě si dokážu představit i potenciální aplikaci vybavení mučírny, který by vedlo ke svobodě. Přesně tak, jo. Ano. Jako bylo by to trochu lámaný přes koleno, ten příklad. Ale jako extrémní příklad, ale dal by se. Dal by se. No, tak čili já vlastně, abych navázal teda na to, co jsem říkal předtím, tak nedokázal bych ty technologie porovnat touhletou metrikou ve všech jejich potenciálních aplikacích. No, a kdybych se měl teda omezit na nějaký, řekněme, známý. Který jsou viditelný nebo ano. známý, tak to ano, určitě ten face recognition je dobrý příklad. Ono konec konců i ty radary nebo radarové měření rychlosti, nebo prostě tady bychom jich vyjmenovali jako... Mimochodem skvělý face recognition se teď používal na druhou stranu, to mě, to, jak někdo říká, hele, taková i technologie jako face recognition, jsme na to přišli. A prosím tě, nějaký borci si dali tu práci, že vzali fotky policejního sboru a potom vzali fotky z demonstrací. A teď měli strašně moc fotek policajtů ve službě a strašně moc fotek demonstrantů a koukali, který ksichty se který se vyskytují no. i tam, což znamená, že potom oni zjišťovali policejní provokatéry právě pomocí jo. face recognition jako automaticky. Čili i tahle, ale jakože je to spíš jako extrémní příklad oproti těm všem, kde se to dá použít jako na druhou stranu. Rozumím, no. Čili abych teda navázal na tu konkrétní situaci, kdy teda se omezíme na ty aplikace, které jsou typický, mm-hmm. tak asi jako v ten okamžik bychom tam nějakou korelaci viděli. Jo, ta korelace by byla jenom do té míry silná, do který by to typický bylo odpověditelný. Že? No jasně. Navázaný na to na jedno adjektivum, na druhý v ten okamžik. A v tomhle ohledu třeba ty centrální autority jsou, my jsme to říkali už dávno, jo, před 10 lety, že jo. Teď se to, v posledních letech se to vlastně začalo dít, jsou jako nervózní třeba z toho blockchainu, že jo. No jasně. Do jistý míry jsou z toho nervózní, protože si určitě kladu otázku, no jak to může ovlivnit ty peníze, které máme pod kontrolou my, může, nemůže. Aniž by jsme věděli, jak může nebo nemůže, tak si tuhle otázku někdo klade. Jo? A bude mít potřebu pravděpodobně nasadit nějakou jako zase jinou technologii na to, aby dostal pod kontrolu nějakou technologii, která jemu nevyhovuje. Jako třeba obarování těch bitcoinů, že? No nebo ono stačí bohatě jako to, že Čína udělá velký čínský firewall, že? Když budeš mít pod kontrolou dráty od internetu, tak vždycky budeš moc to zařídit tak, že buď ty informace nepotečou, anebo potečou tak, jak chceš ty. Ano. Mimochodem, když mluvíš o drátech po internetu, nevím, jestli jsme se o tom spolu bavili, během covidu prošlo, prosím tě, zákon nepovšimnout v těch všech nouzových stavech, že teďkon může BISKA přijít k jakýmukoliv providerovi internetu, dát si tam black box a on neví nic, nepotřebuje k tomu nic a prostě ta BISKA si tam může hodit black box a ten provozovatel neví, jestli kouká, neví na co kouká, takže potenciálně kouká na všechno. Sice oni nemůžou technologicky koukat na všechno, ale ty nikdy nevíš, kam koukají, takže se musíš chovat, jako kdyby koukali na všechno. Hmm. A ten zákon prošel během covidu a teď to tak normálně je, že prostě tajné služby si můžou k jakýmukoliv providerovi prostě píchnout black box a vidět všechno, což je masakr. To mě jenom připomněly ty dráty od internetu. Je to jako strašně smutný tohle a o to smutnější je to, že spousta lidí, drtivá většina lidí žije v tomhle ohledu v totální nevědomosti, co všechno se děje. A my třeba máme nějaký povědomí o technologiích, o výpočetní technice zejména a tak dál. A umíme si to dát alespoň do nějaký míry do souvislosti. Ale ty systémy už začínají být jako natolik komplikovaný, nebo furt se ta jejich komplexnost zvyšuje, že za chvíli jednotlivec nebude schopen dát si do souvislosti takovýhle věci. Ani vlastně, když ty zjistíš třeba, že něco takového se chystá jako zákon prošlo a tak dále, tak vlastně nebudeš jako vědět, jaký přesně to může mít veškerý důsledky, nebo to budeš jenom ve stále omezenější míře, ano. protože ty nebudeš schopen svým jedním vědomím a jedněma znalostma jednoho člověka posoudit. Samozřejmě, tohle to byl třeba pro mě nebo celkem už dávno v minulosti příklad Toru, kdy jsem vlastně řešil, jak moc bezpečný je Tor
když nějaký počet uzlů, který neznáme, má někde nějaká NSA a teď tam běží nějaký torový uzly. A než jsem si, jako, než jsem si vůbec domyslel, co to znamená, tak mi to nějakou dobu zabralo a musel jsem se tím docela přemýšlet, něco o tom číst a zjišťovat si nějaký konkrétní informace, jako třeba kolik těch serverů by mohlo být. Nebo, jo, chápeš, jakože prostě máš nějakou technologii, o který, i když víš, jak funguje a rozumíš tomu, tak potom, než ti dojde, jak moc je vlastně bezpečná za předpokladu, že nějaký počet těch uzlů může být kontrolovaný nějakým státem, tak vlastně nevíš to hned. No, dá se to zobecnit na to, že to jako posuzovat příklad, no. Nebo mluvit dneska o vlastnostech systému a technologií, nebo systému, který jsou tvořený těma technologiemi, jako mnohem složitější než v minulosti, když prostě posel dnes královi zprávu a byla tam ta pečeť nerozlepená, že jo, nebo nepoškozená, tak prostě pravděpodobnost na to, že by si s tím někdo jako hrál po cestě... Jasně, ale prostě ty jsi mohl jako velice dobře posoudit, jako ten král, který to dostal, jestli je to v pořádku nebo ne. A teď, když ti z počítače přijede nějaká informace, jak to jako nebohej člověk, nějaký král, řekněme, nemá absolutně vůbec, já když dneska, jako šanci to vědět, když dneska pošleš mail, kde je odkaz na tvůj vlastní server, FTPčko třeba, nebo cokoliv, tak do několika sekund se na ten odkaz dobývá jako několik botů z různých Googleů a podobných věcí prostě. Jo? A když ho nebudeš nějak obfuskovat, tak prostě ty dneska nemůžeš jako poslat mailem, ani když bude šifrovaný, protože někde se to rozšifruje, potom se to bude posílat nějakého antiviru na kontrolu, ten už to bude vědět, zkusí si stáhnout ten odkaz, jo, a tak dále. Čili já jenom říkám, že dneska jakoby je to daleko víc jakoby rozmazanější ta znalost, nebo ta možnost té znalosti, jaký vlastnosti má ten systém, jak se vlastně chová ten systém, u kterého já sedím a který nějak ovládám. A je to vlivem těch technologií, které se na to nabalují. Plus teda přitom za předpokladu, že seš Google, tak koukat lidem na odkazy mailu je relativně jako racionální krok v tom smyslu, že máš nějakého průměrného zákazníka, kterýmu chceš víc stříct. A ty naděláš, i kdyby se jako chtěl být fakt hodnej a dělat co nejlepší službu, tak podle mě naděláš míň škody, když se budeš koukat na linky, které procházejí tvýma mailama, než když nebudeš. A to soudím jako z toho, když vidím, jak lidi používají e-maily a na co klikají. Takže ono koukat na ty linky je pořád jako... ještě navíc se tady musím říct, že já chápu tu motivaci zatím prostě. No a ty si to správně řekl, když budeš hodnej, že jo. Ale no, já se nechci říká, vydávat na pospas. Když budeš hodnej. To je právě to, co já se to je právě to, čemu já se nechci vydávat na pospas. A to je úplný začátek té naší diskuze. Jako vydávat se a předpokládat, že všichni budou okolo mě hodní. Proto jsou trustless systémy nejlepší. A proto trustless systémy mají nějaký výhody proti tomuhle, že jo. Protože prostě nemusí být lidi hodní. V minulosti se ukázalo moc krát, že nejsou. Dokonce lidi, kteří se zdají, že jsou hodní, pak nejsou hodní, nebo naopak, jo, a tak dál. Před 2 měsícema si tady nikdo nedokázal představit válku v Evropě, že jo, teď ji máme. A stejně tak mi říkají, když s něma vedu tu argumentaci podobnou, jako jsme tady naznačili už, nemůžou být koncentrační tábory, protože my jsme se přece poučili z historie. Ne, naopak, jako pro mě je to jako jednoznačný důkaz, že můžou být. A mě celkem nezajímá v té diskuzi, jestli budou mít formu dřevěných baráků, jako v Osvětimi, nebo budou mít formu nějakou jinou, ale v principu to bude prostě vždycky potenciálně aplikovaný násilí centrálně vnucených autorit na lidi nebo jedince, kteří nejsou pro ně konformní, nebo z jejich hlediska konformní, protože ty jejich autority neuznávají, nebo oni třeba proti ním ani nebojují aktivně, jenom prostě ty autority neuznávají. Tohle to jako je archetyp toho, kdy vznikají koncentrační tábory a je mně úplně jedno, jestli se tak to takhle jmenuje a jestli jsou tam dřevěný baráky a mezi nima prostě vyšlapaný pěšinky, a nebo ne. Se pochopilo, že mnohem vhodnější je na ty lidi nebejt takhle brutální, protože když jsi pak takhle brutální na ty lidi, tak s tím ztrácíš jako svým způsobem PR, zejména v dnešním světě, takže potom ještě je mnohem jako chytřejší, když chceš někoho utlačovat, to dělat jinak, než no dělat mejdlo, protože... Jasně, ale to se děje všude, že jo. Cukr a bič, prostě ty chléb a hry, že jo. Jasně, ty prostě vždycky jako těm lidem, těm svým podaným dáváš něco, že jo, to je... Jasně. Pasák a stádo, že jo. Ovečky jdou na porážku jenom občas a mezi tím si je tam v klidu paseš, prostě dáváš jim travičku a máš tam pejska, co je hlídá před vlkama a tak dále. To je prostě jako vzor, který je, a
ale nám se jako individuálně nemusí líbit ani takováhle úroveň, že jo? Jasně, samozřejmě. Já jako nepotřebuju toho pasáka pro svůj ano. život. Vlastně mě vadí, když tam je. A svým chováním reflektuju tuhle svoji preferenci tím, že jim nedávám do ruky informace, které by se mohly využít k tomu začlenit mě do nějakého stáda, kde, kam nechci patřit. Rozumím. I když mě to třeba stojí nějaký komfort, který ostatní používají pro to, aby si komunikovali s ostatníma pomocí různých Facebooků a podobně, tak jako je to, jsou to náklady, které jako člověk musí racionálně vyhodnotit, jestli se mu chce nebo nechce platit. Zrovna náklady tvýho neexistujícího Facebooku nesu do obrovský míry já, protože kdykoliv něco domlouváme, nesou tak já ti to přepisuju všechny zprávy z Facebooku na e-mail. Protože... ano, nesou to i ostatní lidé, je to tak. A ještě bych chtěl vyjádřit jednu svoji takový objev z poslední doby, který se týká... To je ta informace, kterou jsem měl, připomenout. Aby to bylo uzavřené nějakým, já nevím, jestli to je moudro, ale je to takový nápad. Dobře. Jak teď okolo nás všude lítají ty různý datová schránka, bude povinně a bankovní identitu máte, nejde se jí zbavit, jo, prostě hádal jsem se o tom se svojí bankou, nepřetlačíš, prostě vnutějí ti něco, co nechceš. Samozřejmě, že to bude jako udělaný blbě, že jo, to je jako je jasný, když není žádná motivace to udělat správně, takže to bude mít spoustu různých doprovodných jevů, třeba dokavať neodsouhlasíš podmínky bankovní identity, tak vlastně seš odstřižený od svých peněz na bankovním účtu, ale to je strašný, ty podmínky, já nevím, jako jestli si to někdo čet, ty vlastně na svém počítači nemůžeš dělat skoro nic. Ty jsi ještě víc podmínek než já, jsem zjistil. Jsi asi jediný člověk z mého okolí, který čte víc podmínek než já. Ano, jak říká můj advokát, když jsem mu jednou líčil historku s... To říkali teď v Liberálním institutu na podcastu, říkali, Urza byl asi jediný člověk, který si přečetl ty podmínky hospitalizace. No a mě to jako strašně mrzí tohleto. Opravdu mě to strašně mrzí, protože to strašně jako devalvuje lidský souhlas a vědomí. Tenhle ten jev, který zejména právě, když tady okolo nás jezdí všechny ty GDPR a tyhle ty věci a ty musíš podepisovat a cookies přijmout, nepřijmout a teď prostě furt se tě někdo jako ptá, jestli s něčím souhlasíš a potřebuješ to a tohle podepsat a tamhle to podepsat. Já už jsem dokonce i si vyrobil speciální podpisový schéma, do kterého umím zakódovat, jestli jsem to čet a jestli s tím souhlasím, aspoň pro sebe, abych v budoucnu viděl. Jo, o tom můžem někdy udělat třeba přednášku, protože je to zajímavé, jako má to nějaké vlastnosti. Potřeboval jsem tím uspokojit svůj problém s tím, že spoustu lidí mi dává k podpisu spoustu věcí a já vlastně jako taky nemám čas si to číst tak, jak bych chtěl. Ale snažím se to teda číst, nebo jako si být aspoň vědomý toho, co podepisu. A tuhle historku dává s oblibou do placu můj advokát, který, jemu se to strašně líbilo, že jsem šel kdysi do banky řešit nějaké jenom změnu doručovací adresy nebo něco podobného a to bylo třeba před 10 lety a nějak jsem se tam vyjádřil ve smyslu, že ty úrokové sazby na těch spořících účtech mě nebaví, to nějak skleslo zrovna na nulu a že teda to jako zrušíme ten účet a že to nechci a oni, nebo na normálních účtech a oni, že je to skvělý, že si můžu udělat spořící účet. A já jsem říkal, no dobře, tak budíš, ale teď už to asi jako nestačíme založit, je 17:40, prostě máte do 6. Ne, to stačíme. Ale to jako netušili, že já to budu chtít všechno teda, nebo všechno, ono to stejně nepřečte všechno, protože ono to vede do zákonu za chvíli a tam už bys musel přečíst těch 2 miliony předpisů, že jo. Ale aspoň ten základ, jako ten hlavní text, který těch pár papírů, co podepisuješ a tam si odkaz na nějaký přílohy a co můžeš, nemůžeš se svým účtem dělat, nakonec zjistíš, že ti můžou jako vzít tvoje peníze nebo znepřístupnit je v podstatě, aniž bys to měl jakýmkoliv způsobem pod kontrolou. To samý bankovní identita, že na svém počítači nesmíš dělat v podstatě nic. Jasně. Instalovat softwary třetích stran a kde si cosi, jinak porušuješ ty podmínky. Takže na to, aby ses dostal zpátky ke svým penězům po té, co ti vnutili tohle a ty jsi to vůbec nechtěl, tak se musíš svojí krví podepsat, že prostě nebudeš vlastně na svém procesoru počítat to, co ten chceš. Počítač bude vlastně jenom pro že ten počítač je vlastně jenom pro účely banky. A jak jsme se dostali tady k tomu tématu? Já chci říct potom to, co mě napadlo s tím v kontextu státu, nebo respektive jakoby ono to souvisí s projevem lidský vůle, to je to s tím souvisí, že ho podepisuješ teda těch bambilion věcí. Ono to devalvuje ten souhlas nebo to vědomí lidí jako strašně moc, jo. Já když to vidím se zamáčklou slzou pozoru, jak prostě lidi ve frontě na poště nebo na celním úřadě, nebo na normálním úřadě, jak tam prostě mlátějí ty podpisy a jak už jsou i ty druhá strana zvyklá na to, že si to nikdo nečte. Tohle je přesně to. Už se několikrát stalo, že je problém, když chci něco číst. A jako, třeba mě napadlo, jedna, pojišťoval jsem si byt a tam bylo napsáno,
že jako i proti třeba požáru, ale tam bylo napsáno, že nehradí škody, které jsou vzniklé elektromagnetickým zářením. A já jsem jako říkal, hele, ale... A jsou jako skoro všechny, že jo, tady jako... No, no právě, a on mi, a já si říkal, jak, jako, co tohle to znamená, a on mi řekl, že to je jako on nevěděl, no. A on řekl, že to je standardní, a já jsem řekl, ale přece já vám nemůžu podepsat jako smlouvu, kde mi říkáte, kdy já si pojišťuju ten byt a vy mi nebudete platit škody vzniklý elektromagnetickým zářením, teď to mi pak nebudete, to tam pak vyhoří a vy mi řeknete, že mi to, a on říká, ale takhle to nefunguje. Tak říkám, no dobře, ale tak proč mi dáváte teda takovouhle smlouvu, když to takhle nefunguje? A nakonec mi teda jako, nebylo to hned, ale na druhou prostě jsme se rozešli a pak mi už tam teda přinesli nějakou výjimku. Nicméně zjevně teda všichni ty lidi přede mnou, a on se strašně divil, podepsali pojistku. A to je potom vždycky. Já jsem jim to podepsal a pak jsem se divil. Ale tak jako, když podepíše, že ti nehradí škody vzniklý elektromagnetickým zářením a podepíše se proti požáru, tak jako, to prostě, hlavně nevím, kdo to tam dal a proč. A jako já si asi nemyslím, že by tímhle tím chtěli jako ochcávat ty lidi nebo tak, ale prostě přišlo se mi to podepsat, protože mi přišlo, že podepisuju kravinu. A jako ani nevím vlastně... A podepisuješ kravinu, že jo? No já jsem to nakonec podepsal v jiný formě, že to pro mě jako speciálně upravili, ale hrozně se tomu divili. A přesně jak říkáš, jako, že když někam přijdu a teď se tam čtu, tuhle se mi stalo, že jsem něco reklamoval v Alze a on mi dal, že mám podepsat nějaký dobropis, ale udělal to tak, že měl u sebe monitor, kde koukal na to a mě tam dal takovej ten... Destička. Ale on na mě neotočil ten monitor, jo? Tak prostě řekl, tady to podepište. A já říkám, teď já nevidím, co podepisu. A on říká, je to dobropis. A já říkám, můžu aspoň se, já nevím, podívat na to, na ten monitor, kde uvidím, jak tam vznikne ten podpis. Což to jako samozřejmě jako není tak... A bylo vidět, že je z toho překvapený a že ho to jako obtěžuje. Je překvapuje to, že to každý totiž udělá, že jo? No což nechápu. Já jsem ještě nikdy, a nevím, jak dlouho mě to vydrží, jo, nepodepsal destičku. Já už jsem ji podepsal, a aspoň jsem se u toho chtěl koukat, kde vzniká. Protože ten podpis. To je jako úplně absurdní. Podpis, papír, bavíme se papírovej podpis, no, podpis tuškou na papír, je prostě grafický vybavení toho papíru, ano. Který člověk jako autorizovaný k tomu podpisu má schopnost udělat tu muřinou a někdo jiný nemá. Ale to je vybavení toho listu, na kterým je ingoustem napsáno. Destička místo podpisu je důkazem totálního nepochopení toho, kdo vymyslel tuhle technologii. Mimochodem ti to ještě odměří biometrický podpis, takže se ví, jak rychle, jakou kličku. To je prostě úplně absurdní. Já jsem zatím vydržel na závěr, řeknu příhodu, ať diváci se taky můžou trochu pobavit tady v těch vážných tématech. Nedávno jsem šel do banky pro nějaký starý výpis účtu. Chyběl mi nějaký výpis prostě z jednoho měsíce někdy v roku 2015. Šel jsem tam, říkám, jsem Skalický, mám tady účet, chtěl bych ten výpis. Bylo mi řečeno, že... A jo, já jsem chtěl jeden výpis a potom asi dalších 24 výpisů ve dvou účtech pro následující rok, nebo nějak jsem tam jako, nějak jsem to neměl stažený, nebo teď už tam bylo to možný stanoveno 18 měsíců do minulosti, jo, to nepochopíš prostě, ale je to tak, z té jejich aplikace webový. Tak jsem tam šel, říkám, jsem Skalický, chtěl bych teda výpis. Výpis stál 100 korun. Vyhotovení náhradního výpisu nebo co? 100 korun. Já jsem říkal, no, to podle mě není náhradního výpisu, protože podle mě ten výpis někde je vygenerovaný, vy mi jenom hrát, já to chci elektronický podobě navíc. Nicméně nechal jsem si jako jeden teda experimentálně, abych to PDFko, který z toho vyleze, aby jsem se podíval tam do metadat, zjistil jsem, že to je vygenerovaný v roce 2016 a říkal, neaplikujte na to tenhle ten řádek toho ceníku, protože to není náhradní vygenerování, já chci jen ty starý výpisy, zpřístupněte mi jenom ty, co tam jsou, prostě takovou nějakou argumentaci jsem tam měl připravenou a jdeš si pro výpis a teď najednou a všechny údaje o vás jsou a teď najednou zase dává všechny ty telefonní čísla, e-maily a podobně a pak najednou jako podpis, jo, a destička přijela, podepište, že v údaje jsou správně. Já jsem říkal, já jako nepodepisu destičku, prostě to je, jak vy máte jako policy, že máte destičku, tak já mám zase policy, že destičku nepodepisu, protože nevím, není to, tohle není žádný podpis, to je prostě, já vám tady jako naučím váš systém dělat můj podpis a to je jako jediný, no to, a že jo, teď se tam točí tím monitorem, ale... A pak ten argument to podepisou všichni, tak ano. To není žádný, tady to je na tom, že jo, to otáčí se monitor na to a říká, ale to jako není ten, prostě tady je nějaká destička. Udělejte to papírově, já vám to podepíšu, ale papírově. Tak paní byla nervózní, že jo, nebo prostě nevěděla, co má dělat, protože nikdo si tam nedovolí nepodepsat destičku. Ho to ani nenapadne, že jo, prostě hlavně to chce mít rychle za sebou, prostě tady muří, no a nazdar.
Což mimochodem taky bude mít ten stát prostřednictví různých bankovních identit, jak se to tam prožírá, že jo. Takže přinesla papír a co mě na tom překvapilo je, že to byl takový ten tlustý rám, podpisový vzor, jo, prostě. Jo. Tak jsem si říkal, to je podpisy, to určitě jako se mi nepovede, ale tak jsem tam udělal jako muří nohu a proces byl ukončený, jo, dostal jsem jeden výpis za 100 korun, dalších 48 nebo kolik jsem tam chtěl, pro dva účty by stálo mambilion. Ale chtěl jsem vědět, co přijde. Přišel výpis, ale potom taky volala ta paní a říkala, prosila mě, jestli bych se nemohl dostavit znovu na tu pobočku, že podpisový vzor nesedí, jo, takhle, na ten, co jsem tam podepsal. A že teda potřebujou si, jo, a že si potřebují, jo, oni si nějak skenovali občanku nebo co, jo, prostě, a tomu se nevyhneš, jakmile chceš mít banku, jak bude se skenovat občanka. A že ten proces teda nedoběhnul a že by si potřebovala tu občanku naskenovat znova, jestli bych nemohl přijít. A já jsem jí říkal, to bych mohl přijít, jsem jako ochoten, tady jste mi dala výpis sice za 100, ale berem tady spolu nějakou diskuzi, jako co ty ostatní, ale já nechci dávat, jako skenovat, mě to nebaví. Jasně. Nelíbí se mi to, prostě považuji to za neustále přitvrzující totalitu, skenování občanek, pasů, tohle vzor, já tomu říkám obecně jev vzorky tělních tekutin, který musíš nabrat, aby si mohl koupit v krámě rohlík. Dneska je to všude, že jo, na letišti už prostě nemůžeš důstojně v podstatě projít přes letiště jako člověk. Slíknou tě tam do naha i z bot. A je to absurdní, kam se to posunulo, protože banka, která ještě před 100 lety platila za něco... Mě na letišti i pod sádrou. Jako div, že ti nerozřezali. Tam nějaký věc. Banka, která platila za instituci, která neřekne o svým klientovi nic, tajný prostě, kolik tam máš, komu platíš. To už platíš. Taky neplatí, že bankovní tajemství bylo už dávno zrušeno neoficiálně a teď už je zrušený i oficiálně, tak. Že Evropská unie už řekla, že bankovní tajemství ano, neexistuje. Ano, tak já jenom chci ukázat ten kontrast, kde si ty svoje informace měl jako relativně bezpečně v tomhle ohledu. Aha. Oni se sami chlubili vlastně tím, vlastně, že my jsme banka, my neřekneme. Tak teďko mají tu v úvozovkách drzost, tam až to zašlo, že volají tobě jako svýmu klientovi a chtějí po tobě, aby si sám přišel ukazovat nějaký doklady, který oni si budou skenovat a kvůli tomu tě tam honí. Vlastně, no. Prostě úplně jako opak toho spektra. Jo? A, ale většina lidí vůbec nepochybují o tom. No, většina lidí by se nedostalo do té situace, ano, že by, protože... oni by podepsali tu destičku. Já bych podepsal destičku. Destičku. Nepodepisujte destičky. Není to důkaz toho, že souhlasíte s papírem, nebo že říkáte o tom papíru cokoliv, protože podpis říká, já říkám o tom papíru něco, že to nemusí být souhlas, to může být, že jsem si to třeba přečet. Nebo třeba v případě mých speciálních podpisů, že jsem si to nepřečet. No, tak nepodepisujte destičky. Neříká to o tom prohlášení vůbec nic, akorát učíte někoho reprodukovat váš podpis. Ale právě to podle mě říká. Jako já s tebou souhlasím, ale myslím si, že právně říká, takže... Právně bylo za druhé světové války, že když se žít, tak musíš já to jít do koncentračního tábora. Já jsem to jenom dodal. Jako... Já nepochybuji o tom, že to nějak podchycený je, že oni by to jinak nedělali, vlastně, protože ten nejdřív musí... Ale jako nedává to smysl prostě. Nedává, ano. Se systémového hlediska to nedává smysl. Tak abych teda dokončil tu historku, takže já jsem jí říkal jako slušně s ní prostě jedná, že jo, rozumím, co mi sděluje, ona by měla problém, protože jí tam nedokončil se nějaký proces, jo. Já říkám, jsem ochoten pro vás udělat to, že tam přijdu a podepíšu vám papír, zase papírově, že Skalický odmítá se dostavit občanky, za účelem naskenování občanky, k čemu ho vyzývá paní bankéřka XY a že tenhle ten artefakt, ten podepsaný papír potom může strčit do toho systému místo té občanky, aby jako proces mohl pokračovat dál a teď u tohohle bych se dal, a ona jako, že souhlasí, tak jsme to naformulovali, ona si tam ještě změnila tři slova, já jsem jí to podepsal, poslal nebo dal. A u tohohle bych se ještě strašně nás zastavil, takže to je taková jako vtipná historka. Jo, a teď ty, já jsem ti totiž začal kafrat do toho závěrečního já moudra. Já pořád to mám ještě v hlavě. Jo, a to, dobře, tak, ho, mám tak to, se k tomu dostaneme. Mám to v zásobníku, jo. Kdybych se k tomu nedostal, tak pořád platí, abys mě to připomenul. A tak dokončíš to, pak mám závěreční moudro. Co jsme tady teď slyšeli jako příhodu, je strašně důležitý z jednoho ohledu. Ty technologie, oni jsou interpretovaný počítačema, že jo, který potřebují naprosto přesně říct, co mají dělat. A když něco mají dělat nepřesně, tak jim zase potřebujete velmi přesně říct, co to je nepřesně. A kolikrát už každý z nás musel setkat s tím, že něco někde nejde, protože
ten proces. Jak říká můj kamarád Pavel, nemám to v počítači, není v počítači naceněný, jak prodat třetinku limonády, když tam máme půl litr, není nějaká alternativní větev procesu podchycená v počítači, takže my nemůžeme pokračovat. Počítači nemůžeme odkliknout dál, protože nemáme naskenovanou občanku, nebo taková nějaká věc. A dokavať ty věci byly pod kontrolou lidí, tak vždycky byla nějaký způsob, jak to udělat jinak, speciálně, jak to podchytit individuálně, jak si to nechat někde bokem, prostě vyřešit to zítra. Kolikrát proces přizpůsobuje tomu systému, než systém tomu procesu? Přesně tak, proces se přizpůsobuje systému. A tohle je jednoznačně to, co způsobuje potřeba mapovat ty technologie na ty procesy, aby jsme odbavovali víc a víc efektivně. A mě to strašně trápí a mrzí, protože my potom se dostaneme do situace, kdy lidi by chtěli spolu mít nějakou interakci, ale proces počítače jim to zakážou. Mm-hmm. Uvedu to na příkladu. Mě volala paní z pojišťovny, z mojí pojišťovny z kooperativy, že by mi chtěla nabídnout, a já už nevím, co to bylo, jestli úrazový pojištění nebo pojištění domácnosti, něco, co jsem, je to pár let, jo, zase, chvíli po GDPR. Možná, ono to bylo ilustrované už té předchozí historce. Buď krátkou historku, nebo bychom dali to moudro nakonec. Ono bude, tato bude krátká. Tato bude krátká. Že ty jsi expert krátkých historek, který mají pak hodinu. Ano. Tato bude hodně krátká. Dobře. Bude to krátká historka. Tak. Nějaký to pojištění, který bude hodně krátká. Nebude dlouhá. Nějaký pojištění, o kterém jsem zrovna uvažoval, a já jsem říkal, dobře, fajn, bezva, řekněte mi o tom víc. A ona, no, v tom případě vás prosím o to, abyste odsouhlasil, že hovor může být nahráván. Kvůli GDPR, nebo kvůli nějaký takovýhle blbosti zase. A já jsem udělal takovou smlouvu s Bohem, abych to řekl citací z filmu, že kvůli GDPR nehnu prstem. Jo, i když mě v práci k tomu nutí pořád. A já jsem jí říkal, já si myslím, že ten hovor si můžete nahrávat i bez mýho souhlasu, protože nemám to uvažování typu právo být zapomenut, že jo? No, jasně. Jako když vám to říkám, já ti nebudu dělat tu lobotomii, abych ti potom z hlavy odstranil ty informace, které jsme si tady říkali. Tak já jsem říkal, podle mě si to můžete nahrávat jako z povahy věci, prostě na to nepotřebujete můj souhlas. Ona bohužel legislativně podle mě potřebuje. Já jsem říkal, nechtějte ho po mně, já vám ho nedám, ale nemám problém s tím, abyste si to nahrávala. Já kdybych chtěl, abyste to nahrávala, a taky bych ho po vás nechtěl. A ona, no jo, ale já to potřebuju slyšet, aby ten proces mohl pokračovat. Mě to protože hrozně, jinak... já tohle to třeba nechci dělat těm lidem, jakože já to chápu, protože já si taky myslím, že ona nepotřebuje souhlas na to, aby se nahrávala hovor se mnou, protože to přesně ten důvod, o kterém jsme se tady bavili někdy na začátku. Že prostě když něco vidím nebo slyším, tak když použiju technologii, abych to zaznamenal, tak je to podobné, jako když si to napíšu tuškou. No, jako fotony vlítají do tvýho oka, že jo. Použiju lepší technologii, takže to, že ten zvuk vejde do mýho ucha a to, že se ho někam zaznamenám, je podle mě jako stejný. A když teda přesně s tím nesouhlasím, tak ten zvuk nemám jako dávat a nemám uzavřít já explicitně takovou smlouvu, že se to nebude dít. A do té doby nemůžeš teda ten zvuk dávat. Bohužel naše legislativa hovoří jinak, podle mě. No, legislativa mě v tomhle ohledu nezajímá, že jo? Vy ty zákony, co... Ona je špatná, no. Ano. Je špatná spoustě věcí, nebo jako špatná. Není vnitřně konzistentní, není jakoby systematicky, systémově vymyšlená, jo? A abych teda dokončil, takže paní říkala, no, já jsem říkal, já vám to nedám, ten souhlas, ale klidně si to nahrávejte. A my jsme se dostali do stavu, kdy vlastně nás to jakoby oba pobavilo, jak je to absurdní. A říkal, no, to se mi teda jako nikdy nestalo. Já jsem říkal, no podívejte, vy tady jste, voláte mi z marketingu, já si to chci poslechnout, vy mi to chcete říct a přesto si to nemůžeme říct. A tohle ta absurdita, tady to je dobře vidět, protože já jsem jakoby ten proces nahnal tou odbočkou, kde to je vidět. Že? Jasně. Ale co jsem chtěl tím říct je to, že o nás daleko víc rozhodují stroje už než v minulosti. Právě kvůli tomu, že se snažíme mapovat naše lidský procesy na ty technologie. Ano. A tohle potom dělá tyhle divné věci, že ty 99,9% lidí odbavíš efektivně. Ale když seš náhodou v tom zbytku, no, ty tam nejsi náhodou, ty seš v tom zbytku. Ty seš tam taky, že jo. Když tam potom v tom zbytku jsme, oni totiž, různý lidi jsou v tom zbytku v různých aspektech života. Samozřejmě. Každý je v nějak, jo, ano. Někdo je třeba rybář
A většina lidí rybář není. A rybáře budou prudit kvůli tomu, že budou potřebovat naskenovat rybářský průkaz. Jasně. A každý člověk je v tom jakoby ve strašně malý menšině věcí. A tudíž ho to jako nenaštve nadkriticky, aby šel prostě proti tomu bojovat. Ale mě to štve jako z povahy věci. A to, že my jsme ve většině věcí, no, ve více věcí, jako je jenom náhoda. Mě to vadí jako princip. A ty ta snaha namapovat ty technologie na ty lidský procesy vede právě k tomu, že dřív, když jsi byl v té malé části lidí, kteří dělali něco jakoby excentrické nebo jinak, tak si s tebou ten proces poradil nějak individuálně. Ano. Třeba to nebylo tak efektivní, nebo prostě někde si díl čekal, nebo se někdo divil. Ale jako já myslím, že ten trade-off je ve výsledku, že teďkon je to efektivnější, jenom to tam vyvolává větší rozptyl. Jakože řekl bych, že ten proces bude zpracovávaný efektivněji jenom s větším rozptylem, než když tam tolik těch technologií nebylo. Jak to myslíš větším rozptylem? Takže v průměru čas na zpracování člověka bude menší, akorát ten... Jako s většíma nějakýma hodně... S většíma odkrokama. No, jako... na tu blbou stranu, ale ten průměr podle mě bude rychlejší. No to rozhodně, průměr, střední hodnota bude jako jednoznačně. Střední hodnota bude rychlejší. Ale když se dostaneš prostě jakoby mimo tu střední masu, tak potom seš prostě, můžeš být jako... Ano. Neřešitelný problém můžeš mít před sebou. Jasně. Nedá se s tím nic dělat, podepisuje, protože až bude destička, jako co já udělám, až bude destička, že to je jediná možnost, tak budu vymýšlet nějaký jako speciálně destičkový podpis, který bude zase jiný, než ne, prostě. A teďko, abych teda dokončil to, a dokončím, pokusím se to dokončit tou myšlenkou, kterou jsem si připravil. Tohle se jako podle mě jednoznačně děje tím, že se to mapuje na ty technologie. Ano. A to ale nemá znamenat, že ty technologie jsou zlý nebo hodný, jak bychom říkali. Mě ty technologie baví, nebo možná v minulosti mě bavily trochu víc, když jsem to mohl zkoumat jako ve svém volném čase, někdy při škole, nebo prostě jako dítě, nějaký kroužky elektrotechniky a programování a furt jsem seděl u počítače a tak dál, tak tenkrát jsem jakoby to hltal víc, ty technologie, a teďko mám jenom omezený množství prostě v normálním životě. Ale člověk stejně jako zaujímá nějaký stanoviska vůči tomu... Oba jsme tomu... navštěvovali stanici mladých techniků. No, oba jsme navštěvovali stanici mladých techniků, přesně tak. A já jsem chodil na kroužek elektrotechniky. Teda. Já jsem chodil do programu. Já pak taky, já. Pak jsem to tam i učil. Ne? A já si myslím, že decentralizovaně používáme tady kamery na to, aby jsme tady natáčeli náš rozhovor auta, motorky, aby jsme se dopravovali a tak dál. Ale problém nastává, když ty procesy, jako, které mají být na nás aplikovaný, stanovuje někdo, jehož činnost my nemáme pod kontrolou. Že? To jsou ty násilím vnucované autority, které se mají tendenci centralizovat a aplikovat na nás potom ty procesy. A tím nebezpečnější to je, čím jsou ty procesy efektivnější, což souvisí s jejich automatizací, za pomocí technologií, a ještě navíc tam potom je ta nepříjemná, jak jsi říkal, ta střední hodnota, jako ty to zakomprimuješ, uděláš to efektivnější na náklady zpracování třeba, ale když potom se objevíš nějakým tom píku, který bude někde po straně, tak seš neřešitelný problém a stane se z tebe vlastně jakoby vyvrhel nebo outsider té společnosti jenom kvůli tomu. Jo? Já jsem taky outsider, protože nepodepisuju destičky, jo. A taky protože když si cokoliv domluvá na Facebooku, tak ti to pak musím posílat maila. Třeba. A teďko teda, na co jsem přišel, a byl bych rád, pokud třeba to někoho zaujme, že by to dál rozvinul, myslím si, je to jako syrovej nápad zatím, jo. Stran té digitalizace státu, a tam bych se chtěl právě dostat tímhle tím, můžeme o tom ještě chviličku třeba povídat, že před těma, připustíme teď, že centrální autority jsou, jo, vlastně. Že je máme, a že realizují nějaký procesy typu vydávání pasů a nedej bože vybírání daní, nebo prostě ty, na který jsme zvyklí, a že v těch procesech ty se nějak identifikuješ, já nevím co. Obecně v těch procesech projevuješ nějakou vůli, mimo jiné. A já bych byl strašně rád, kdyby někdo aspoň analyzoval tuhle tu možnost, ale zdá se mi, že ty procesy by jako svoji vlastnost neměli mít definici toho způsobu projevu té vůle. Že by vždycky mělo být jedno, jakým způsobem ty, v tomto případě občan, dáváš najevo svoji vůli. Nemělo by to být nikdy navázaný na konkrétní technologii. Notabene, nebo natož na konkrétní datové schránky, bankovní identity a já nevím co. Dneska, když chceš si proclít věc,
tak za nějakých podmínek, když je to levnější než něco a dražší než něco a je to za clo a není to za DPAčko, nebo naopak, prostě jsou tam nějaká, je tam nějaká kombinace podmínek, že ty už vlastně vůbec nemůžeš, pokud proto nepoužiješ nějakou digitální identitu, kterou, a teď tam máš tisíc různých možností, každá druhá banka ji dneska nabízí, ale to jsou pořád privátní vztahy, jasně, datovou schránku, ale tu já můžu nechtít. A může se ti stát, že jako nemáš na výběr, i když tam máš 50 možností a není žádný argument, vy tam máte 50 možností, jednu si z toho... datové schránky pro spolky, takže my teď... A příští rok to bude pro živnostníky. No, takže svobodný přístav, který se vyhejbal datový schránce, i teď má. Ano. Takže mi přišly nevyžádaně údaje do datové schránky. A to je taky napadat. A jinak tohle to vlastně, to, co jsi říkal, já s tím určitě principiálně souhlasím. Ten důvod, proč si myslím, že to tak není, spočívá v tom, že myslím si, že i na té straně, kde ten souhlas vyžadujou, chtějí mít ochranu, aby věděli, že ta forma souhlasu odpovídá tomu, co jdeš udělat. Myslím si, jako souhlasím s tebou, že by nebylo dobrý, aby to bylo daný zákonem, ale i já si myslím, že forma poskytnutého souhlasu by z logiky věci měla odpovídat tomu, na jakou činnost ten souhlas dáváš. Protože třeba, když budu potřebovat něčí souhlas s tím, že se ode mě koupil rohlík, tak tomu nepotřebuji ani papír, protože mi prostě dal prachy, já jsem dal rohlík a vlastně nemáme, je to ústní smlouva. Když od někoho budu kupovat auto, tak budu asi chtít aspoň papírovou smlouvu, a když bude někdo poskytovat jako soukromou službu eutanázii, tak asi bude potřebovat video smlouvu, možná videa z různých časů, kdy ten člověk říká, že to chce a tak dále. Mm-hmm. A přijde mi, že jako z logiky věci, jako z fungování světa je rozumný podrobovat způsob souhlasu vážnosti úkonu, s kterým souhlasíš. A v důsledku toho, že stát se míchá prakticky do všeho a nastavuje normy povinný prakticky pro všechno, tak je pak jasný, že i pro tohle, což souhlasím s tím, že je to špatně. Ale myslím si, že i ve světě bez centrálních autorit by určitě existovaly nějaký, řekněme, standardy, které by třeba nemusely být povinně vynucovaný, ale existovaly by standardy, které by dělaly nějakou souvislost mezi způsobem ověření souhlasu a závažnosti úkonu, protože ty lidi by chtěli žít v právné jistotě, že já, když budu něco prodávat a budu potřebovat od těch lidech nějaký souhlasy, tak to, co mě bude minimálně zajímat, i kdybych neměl centrální autoritu, je, kdyby mě někdo pak dal k soudu, že ten souhlas není souhlas, s jakou pravděpodobností ta forma souhlasu, kterou já vyzbírávám, potom projde jako důkazní materiál u případného soudu. A tohle to si myslím, že toho se jako nezbavíš, že to bude existovat všude, protože nedává žádný smysl, aby stejný typ souhlasu byl na různý, jako na různě závažný procesy. A přijde mi, že potom kdekoliv máš teda jako nějakou legislativu, která by dokonce i mohla být decentralizovaná a mohla by to být jako tržní legislativa, tak každá ta legislativa bude nějakým způsobem, a teď jenom záleží, jestli to bude vynucovat, nebo jestli to bude jako nějaký doporučený standard, určitě dělat souvislost mezi tím typem souhlasu a úkonem, ke kterému ten souhlas dáváš, protože určitě se budou lidi potom soudit, že ten souhlas nedali, a ty ten souhlas budeš potřebovat jako důkaz a ty potřebuješ vědět, jestli ti ten důkaz projde nebo neprojde. Jo. Asi jo. A podle mě ale už jenom v tom, co jsi teďko řekl, je jako několik nezávislých dimenzí. Například to, jestli ten souhlas třeba budeš muset, vys ten tvůj příklad s tou eutanazí, opakovat jako několikrát v čase třeba, respektive dodavatel té služby bude po tobě chtít, aby ten souhlas měl nějaký vlastnosti. Jenže to jsou ty vlastnosti toho souhlasu a ne ta technologie, to je zase jako ta úroveň abstrakce nad tím, že jo? Jo, souhlasím. Já souhlasím s tím, že, nebo připadne mě to přirozený a dává mi smysl, že bychom pravděpodobně, kdybychom tohle analyzovali, a mimochodem to může být třeba nějaký předmět nějakých dalších třeba diskuzí, nebo já nevím, kam tohle to rozvedu, to je poměrně čerstvá myšlenka, která souvisí právě s tím, jak nám teď vnucují všechny ty datové schránky a podobné věci. Já to nechci prostě. Já hlavně ani nevěřím tomu, že to mají implementovaný. A já ji budu mít příští rok, taky nechci. Jo. A já jsem ani nevěděl, že se to stalo, mě, protože jsi přišel najednou. A hlavně to ti prostě dá nové povinnosti. Ano, to ti nedá možnost to kontrolovat. Ano. A já rozhodně souhlasím s tím, že, a to je jedna ta dimenze, o který jsi teďko mluvil, že pravděpodobně by vznikla korelace mezi
vlastnostma souhlasu a typem služby, o kterou se bude jednat. Třeba je dobrý příklad s tou eutanází, že by někdo chtěl, aby si ten souhlas dával opakovaně po nějakých dobách, blablabla. Třeba na video. Třeba. Ale to jsou jako vlastnosti, že jo? Jsou, ale myslím si, že potom při implementaci to, co budeš ty potřebovat, je, abys byl v bezpečí, když tu službu poskytuješ, právním bezpečí. Bez ohledu na to, jestli jsi bezstátní nebo centralizovaný společnosti. Ty děláš nějakou službu a chceš mít ty souhlasy tak, aby když tě někdo právně napadne, mm-hmm. aby si prošel. A tam jedna věc je znát vlastnosti a druhá věc je, jestli podle tvýho názoru to ty vlastnosti může mít a je otázka, jestli podle vlastnosti, jistě. Podle názoru soudce ty vlastnosti bude nebo mít. Podle názoru té druhé strany. Ale my už tady no, ty potřebuješ minimálně znát ty názory toho soudce. Jako, názory druhé strany potřebuješ znát taky. Ale no ne, že ní... ta druhá strana třeba s tebou vůbec by nešla do toho, do té interakce, kdyby samozřejmě, si... Samozřejmě, ano. Jo. A teď jako jde o to, že si myslím, že stejně nakonec dojdeš k tomu, i v té společnosti, kde samozřejmě, ale to bude jako norma, která nebude právně závazná, jenom potom teda riskuješ. Ale prostě stejně i v té společnosti, kde nebude ta centrální autorita, což byl ten tvůj jako úvodní předpoklad, k tomuhle bude do nějaký míry docházet a myslím si, že nakonec dojde k redukci z vlastností na technologie v lepším případě tak, že budou definované vlastnosti a u toho budou příklady technologií, které ty vlastnosti splňují. Do té doby, dokavať tam budou jenom ty příklady, tak je to v pořádku. A ještě to nezaměňuje co za jak. Ano, samozřejmě. Což je mimochodem velmi zajímavý princip, o kterém bychom si tady mohli dát někdy jako zase přednášku, zaměňování co a jak. Protože ty vlastnosti, který to v tomto případě dávání souhlasu může nebo nemůže mít a který budou vyžadovaný jednou nebo druhou stranou, případně nějakým soudcem, který bude třeba soudit nějaký případný spor, tak ty jednoznačně existují a nečiní mi žádný mentální problém to, že tam jsou a že se vyhodnocují. Co ale se děje v digitalizaci státu, nebo co se bude dít, už to teď pozorujeme na těch datových schránkách, že ty budeš vydaný na pospas jedný konkrétní technologii, která bude jo, takhle, to, co realizovat nějakým konkrétním způsobem. Ano. A ty třeba budeš v ten okamžik budeš vydaný na pospas tomu, že ty nebudeš chtít používat tu protitechnologii, protože ji nebudeš... Ale nebudeš spousta úřadu po tobě chce dokument ve Wordu. No třeba. V Microsoft prostě... Wordu. Jo. Takže to je přesně ten případ. To je ten případ, ano. Ale oni případ... ten dokument nevemou, pokud jim ho tak, nedodáš. To je přesně ten případ. A to je přesně to, co říká jak. A to, co říkám já, je, neměla by být nikdy ta závislost na tom, jaká je ta forma, v tomhle případě to jak, v tomhle případě by to mohlo být formát, nebo by to mohlo být datová schránka. Vůbec nejsem proti tomu, aby to mělo nějaké vlastnosti. Jo. Vlastnosti ty rozhodně jsou. A to je právě to, co mimochodem já jako ve svém povolání dělám, navrhuju systémy nebo softwarové systémy. No, vymyslí, a je to, jak k těm strašně důležitý umět oddělit to, co od toho jak, protože k tomu se přistupuje úplně jinak, úplně jinak. Jinak se to spochybňuje, jinak se to měří, jinak se to implementuje, jinak se to testuje a tak dál. A já si myslím, že tím, jak ty technologie jsou komplikovanější, tak ty lidi mají jako větší tendenci dělat tu chybu, ano. Že zaměňujou to, co za jak. Ale já se trochu obávám, že takhle, možná bych s tebou souhlasil, že v té decentralizované společnosti bude trochu větší šance, že by se tohleto povedlo dělat jako správně, ale myslím si, že to zdaleka tak nesouvisí s tou centralizovanou, respektive, v té centralizované moci máš v podstatě jistotu, že to udělají takhle, protože na to, aby to dělali jinak, by to muselo být udělaný hodně dobře a ta centralizovaná moc v podstatě nic neudělá hodně dobře. Já se ale obávám, že ten standard je natolik vysoký, aby se zrovna tohle dělalo dobře, že i v tom policentrickém právu v decentralizované společnosti bych se rozhodně nevsadil, že se to nebude dít taky, i když se to možná bude dít asi v trochu menším. No ono se to bude dít, ale ty máš přece ty přirozený opravní mechanismy. Jo, to máš pravdu. V podobě konkurence a tak dále. Rozumíš? Když já budu chtít odebrat nějakou službu od někoho, který bude mít destičku, rozumím, a já mu řeknu, jasný. Hele, destičku já nechci, ale jestli chceš to, protože... To jsem ti myslel, že já jsem mluvil i o těch opravných, jako rozumím, co ti myslíš, ale mluvil jsem i o těch opravných mechanismech, protože pokud budeš v takové menšině, tak ti ani nepomůže tohle.
protože potom ti všude dají destičku. Ano. A myslím si, že stejně na, jako, ale máš jako, ale furt můžeš udělat to, furt máš jako tu možnost udělat hnutí a přesvědčovat ostatní o tom, že destička, podpis destičky znamená tak dále. Máš mnohem lepší šanci si s tím něco poradit, protože decentralizovaná společnost z principu víc dbá na ohledy menšin, což znamená, že ty, když budeš v nějaký menšině ve státě, tak máš v podstatě smůlu, pokud je to fakt malá menšina, ale když jsi v menšině na trhu, tak stačí, aby ta menšina si byla schopná zafinancovat to, co potřebuje. A tím, už je, tím dá najevo, že ta preference je důležitá. Že? A tohle právě je přesně ten, to je přesně ten rozdíl, na který já poukazuji. Protože v té centrální moci tuhle možnost nemáš ani potenciál na takovouhle možnost. Prostě ty tam nemáš naději. Máš maximálně naději, kdyby si zjistil, že to teď najednou začne výrazně vadit nadpoloviční většině lidí, tak oni si to prohlasujou. Ale jakože... Dobře, tak když, kdybychom jako to dotáhli ad absurdum a už byla diktatura, kde viděl, už jako... Já bych ten rozdíl viděl, že není až tak kvantitativní, že je spíš kvalitativní v tom smyslu, že máš nějakou šanci. Prostě, ty máš podle mě lepší šanci, že ti to v decentralizované společnosti vyjde, ale nemyslím si, že máš principiální kvalitativní rozdíl, že tam máš jenom kvantitativní rozdíl v tom, že budeš mít, že ti stačí menší menšina na to, aby si to prosadil, protože ti stačí taková menšina, která se to zaplatí. Oproti tomu ve státu potřebuješ mít aspoň takovou menšinu, aby mohla zasáhnout do procesu řízení státu. Což je daný, ale jenom ten kvantitativní rozdíl, který si popsal, je daný jako jenom rozdílem mezi těma zřízeníma, který je jako v tomhle ohledu taky kvantitativní. Ano, souhlasím. Jo. Tak já to klidně přeformuluju. Čím centralizovanější použití těch technologií bude, tím tenhle ten problém bude horší. Naprosto souhlasím. Jo? A aniž bych teda měl jako ambici na to mít na té křivce nějaký zub, který by charakterizoval, že od teďka je to jako úplně špatný a do té doby to bylo dobrý. Může to být hodně prudký, ten rozdíl mezi těma zřízeníma v tomhle ohledu. A to, co právě, čeho já se bojím na digitalizaci státu, je, že tohle uvidíme velmi často. A že ta naše šance s tím něco dělat bude jako tak mizivá, neříkám nulová teda, jo, koriguju, bude natolik mizivá, že prostě nikomu, ani lidem jako jsme my, se nevyplatí s tím něco dělat. Já jsem si vzpomněl na to, ten rozdíl mezi co a jak, je to dobře vidět na dopravní značce stůj, anebo dej přednost výzdě, anebo stůj, dej přednost výzdě. Neříkejte mi, jak to mám udělat. Řekněte mi, komu mám dávat přednost v jízdě a jestli se každá tam zastavím, značka, nebo ne, už jako, je moje jako implementační detail. To bychom mohli krásně zakončit. Domnívám se, že každá značka stůj, dej přednost v jízdě, by měla být jako doporučení. A já bych jako uvítal jako vidět názor, zejména když jsem tam ještě nebyl, někoho, jestli si myslí, že to zvládnou se zastavením nebo ne. Ale prostě přesně značka stůj, dej přednost v jízdě by měla být doporučující značka. A nepobouřujeme mít dva typy přednosti, kdy mi vlastně jeden říká dej přednost jízdě a druhý říká dej přednost jízdě a je to tady blbě vidět. Ale přesně, jako potom to, že tam stojí policajti a filmujou, jestli se ti zastavili kola, je prostě na hlavu postavený, protože to, o co de facto není, jestli se ti zastaví kola, nemluvě o mém oblíbeném případu v Kralupech, kde v důsledku toho, že tam vždycky na jednom konkrétním místě stojí dodávka, vidím líp, když tam nezastavím a čím díl tam budu stát, protože tam vidět nemůžu, tak tím hůř pro mě. Takže to je moje oblíbená křižovatka, kde je stůj dej přednost v jízdě a snižuje to bezpečnost oproti tomu, kdyby tam bylo dej přednost v jízdě, protože já tam vidím, když jsem ještě 5 metrů od té křižovatky, tak tam vidím. A v momentě, kdy najedu přesně tam na to místo, kde mám zastavit, tak tam už nevidím. A je tam ale přesně tahle ta značka, takže to je přesně místo, kde to jako snižuje bezpečnost. Každý máme nějakou oblíbenou značku stůj, dej přednost v jízdě. Já ji mám kousek od domu, mimochodem ty ji znáš, jo? Jo, znám, ano. No, tak jo, to je ona. Ano, jo, ne, úplně nesmyslná. No a aby jsme to teda úplně uzavřeli, tak ten rozdíl mezi co a jak, který třeba tady je vidět, ale jeho závažnost asi není tak velká, tak já mám pocit, že extenzivní aplikací technologií na lidský procesy by se mohlo stát, že ten problém rozdílu mezi co a jak se bude zvětšovat. Souhlas. Jo? Jasně. A z toho mám trochu strach. Rozumím. Hele, děkuji ti za rozhovor. Chceš něco říct divákům? Máš možnost si tady udělat jakoukoliv reklamu.
Máš možnost jim něco hezkého sdělit nebo je ošklivýho, anebo můžeš prostě tady cokoliv zkusit prodat nebo doporučit nebo cokoliv. Tak to jsi měl říct předtím, než jsme to... Měl, a mě to nenapadlo. A já takhle nic připraveného nemám, tak teď toho tak prostoru můžeš asi... Můžeš řekl, vypadat, teď kupuju tvoje knížky nebo cokoliv. To už je stejně všechno rozprodaný. Ale víš co, mám pro tebe teda tím pádem... Kupte si e-book, ten akorát teď vyrábíme. A ten se jmenuje Bitcoin, kryptopeníze budoucnosti. Bitcoin a jiné kryptopeníze budoucnosti je to třetí vydání knihy, kterou jsme napsali s Dominikem Stroukalem. Existuje to ve formě e-pubu, teď děláme i PDF-kovej e-book a dokonce už je to i jako audiokniha, nebo už skoro rok, kterou si můžete koupit, tak neváhejte, kupujte, my za to dostaneme potom nějaký peníze, za který já si koupím jídlo, abych tady mohl s Uřáčem dělat rozhovory. Tak jo, děkuji vám moc za pozornost, kdo jste dokoukali až sem. Pokud nás chcete nějakým způsobem podpořit, pokud se vám video líbilo, pokud oceňujete naší práci, tak budu rád, když to video nazdílíte lidem, kterých si myslíte, že by jim to mohlo pomoct, nebo že by je to mohlo zajímat. Pokud ještě neodebíráte náš kanál, tak když dáte odběr, tak jednak nás tím motivujete k další práci a jednak potom se mnohem líp zvou třeba politici nebo lidi, kteří zajímá ten dosah, takže čím víc budeme mít odběratelů, tím relevantnější budeme v rámci zvaní některých hostů. A jinak Svobodný přístav je organizace, která je jednak nezisková a jednak nebereme samozřejmě žádný peníze od státu ani od Evropské unie, zajímají nás jenom ty peníze, které nám chcete dát vy dobrovolně, takže nás živíte a pokud to chcete udělat, tak buď hned pod videem najdete naši Bitcoinovou adresu, je tam teď nově i Lightning Network, takže můžete přispět i tak, najdete tam taky bankovní spojení a potom tam hlavně najdete odkaz, který je opristavu.urza.cz. A tam najdete způsoby, jakým nám můžete přispívat na pravidelné bázi. Je to asi největší podpora, kterou nám můžete dát, klidně i malou částku každý měsíc. My s těma penězma pak můžeme dobře plánovat, můžeme řešit, co uspořádáme, co si koupíme, za co můžeme zaplatit. V rámci toho vás rovnou chci pozvat na konferenci, která bude 28. května, konference o penězích. Takže doražte, sledujte nás, budeme rádi, když nás podpoříte, mějte se krásně, mějte se rádi a uživejte si života. Naschledanou.